Ahoj, zdravím herní přátelé, Tom Gamer je tady. Vítejte všichni moc u 47. livestreamového dílu ze hry World of Warcraft. Dáme Plunderstorm? Ne, nedáme. Nebo že bychom udělali jenom ten daily shit, aby se to aspoň kapku plnilo. Ale zkusíme udělat jenom ten daily shit. Nebojte, Plunderstormy nebudou, není to pro mě content do WoWka. Ahoj Robi, nevítej chlape. Po další době jsem tu opět, to jsem rád, že si nezanevřel. Ale doufám, že jsi měl dobře, když si nemohl chodit. Každopádně, dneska byl úplně vztahající den jak blázen, tyjo. Já nevím, jestli jsem byl ještě úplně stáhnej z weekendu, protože celý týden předtím se docela hodně makalo. Ale snad to bude lepší. A jsem se chtěl zacvičit. Čím je vůbec tohleto, tyjo? Resurrecting crew member. To je, jo, to je asi, když jsou to, ne? To vás asi učí v případě, když jste jakoby duos. Takže takhle dlouho někoho musíte stát. Hele, ono, počkej, ono to tady není? Jak to, že nevidím někde takový to... To by měl být daily content, ne? Já to jinak jako zrovna dvakrát hrát nechci. No samozřejmě, já jsem čekal, jestli tě tu nechám. A nebo jestli tě mám dát za dveře, chlape. A samozřejmě, jakmile se začne mluvit a streamovat, tak pan Kocour přijde a začne ruinovat stream. Ne, on neruinuje stream, ale on hřeje a to mi sere. On hodně hřeje, což je nepříjemné. Že mě hřeje dole počítač a tady mě hřeje ještě kocour. Ale dáme jenom jedno kolo rychlý, mě jenom zajímá, nechci to hrát nějak dvakrát, z toho nadšenej nejsem osobně. Ale to je čistě můj subjekt. Hele, on tady není, jak to tady není daily, že by se to dělá čistě za 24 hodin? To je tohle super. Tady byl nějaký čolek. Já myslím, že jsem tu nebyl sám. Jo, už to ukazuje, World Quest. Stavíme 250 goldů, uděláme jenom tady, to je ta reputace, kaku stoupá. Já to nechci hrát nějak jakože... Ty vole! Přijde Tom Gamer a jeden točí na levo, jeden na pravo, všichni se bojí posraný jako šmejdi. Moje země je respekt, to je dobře. Co je tohle kurva? Jo, air chatter, to je dobrý, actually. Ale oni mi farmí všechny ty elitáky. Což jakože... mi dvakrát neštimuje do plánu. Co jinak, hoši, jak se máte? Povídejte. Já když jdu vůvku, tak všichni jenom voajerujete. Užíváte si můj content, nedivím se upřímně. Jsem takovej ke koukání hodně dobrý, že jo? Ale i kdybych vyhrál, i kdyby mi to 20 her šlo po sobě, tak bych to stejně nehrál, tady to Plunderstorm, takže takhle to asi řeknu. Takže to není, já nikdy nemusel tady ty... Jak se tomu odborně nadává? Battle Royal. Battle Royal Games, hele, to je dobrá partička. Plop. Ty vole, co ty máš, ty jo? Jenom já nechápu moc ten princip, jako proč to dávali do WoWka, tohle mohli udělat rovnou jako minigame. Ale bylo zase hezký oše a děvčata, že když to vyšlo,
Tak normálně Voldrake nelagoval aspoň jednou. Lup. Lup. Jinak takový malý hint ode mě. Co nejdřív zabijte veškerý eličáky. Protože jsou z nich super XPčka. Používejte na to ten nejlíp tady ty AOE spely a hned dál. Ale jako říkám, kdybych teď nafarmil všechny odměny, v životě bych to už nezap. Ale já to ani zapínat nechci, ani nebudu. Počkej, hitnu jsem mu asi, jo? Dobrý, víš, takhle prostě zabijete hned Elite and GG. Nejvíc mi vyhovují prostě AOE things. AOE shoty. Ahoj Dreamery, ty vole, aby mi kočka spala na klíně, potom si můžu nechat zdát, no vidíš, a mě spí na klíně jak dvou noha, tak čtyř noha. A dříve dokonce mezi klínem, no, teď už moje spíše maximálně na klíně. Já si strach myslím, že nejlepší je zabít hlavně ty elites. Hele, já jenom potřebuji vyfarmit jednu čestu. Lup. Lup. Co je tohle? Ten shield není špatný, ale... Počkej, nebude mě to bolet? Ne, dobrý, nebolí to. Tamhle ještě jeden eliťák. Já potřebuji ještě jednu magic chestu. Jestli to dobře chápu. A budu mít splněný quest. To je 250 goldů, 250 reputací GG pro dnešek. Ale říkám, nechci to nějak moc rád, není to pro mě vovko. Docela dobře to říkal Heaven, když byl to, nebo Rapid Game, když byl tady, myslím, že to byl. Že to, teď nevím, jaký z nich dvou to byl. Oni mají občas už docela stejný názory. A oba dva jsou starý, nebo starší. Já mám co říkal, jsem taky starý. A... Že to chtělo spíše... Hala, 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 ideální! Dobrý, ten je zkušený, jsme v řiti. Ha, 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 ha. Počkej, zvládneme to. No, částečně možná. Nevidím vůbec ani nic, protože mi tam vlezla kočka. Kocoure, lehni nebo vypadni. Vůbec nic nevidím od tebe. Jesus. On teď ale díky bohu na mě, ty vole, já to dost, to dotáhneme daleko. On díky bohu na mě strávil docela dost času, což mu spíš ublížil, teď si myslím, jelikož... Jelikož nýbrž a pouz... Wait, what? Bonus objektiv? Jelikož nýbrž a pouz... Oh, tyvo, česta, já k ní ale nechci doběhávat. Z jednoho prostého důvodu. Já jsem to nevylutil. Počkej, items collected, tady to jsou, počkej, tady to je lepší. Tento kurva. Oh! Nevím proč, ale cítím se tady velmi... Jak se tomu nadává... Kýžený? Jakože mě chtějí prostě. Shield nechci. Čověče, to je dobrá kombinace spelů tady, tenhle ty dva. Co je tohle? To je item, ne? To mi stačí zalutit, ne? Jesus! OK. Můžeme umřít.
C24, Plunder Carrot, earn experience whenever you collect traditional principle. Okay. Jo. Vole, jak jsme to... Tyjo, 13 players remaining! Říká, že za to nic dodatečně není, no, že je to takový, že to vůbec na tom jako... Nevím, jako je to docela zajímavý. Je to jediný jako Battle Royale hra, kde v podstatě je úplně, pokud nejste první, jak je úplně jedno, jaký jste, no. Ale budeme hrát... Oh! Jsem to dobře vochcal. Ty on normálně po mně jde? On mi chce ublížit. On mi normálně chce udělat nebezpečí. Serou mě tam ty lidi. Mě serou lidi všude. Já chci dělat questy na Plunder a... Aby mě furt někdo otrval v PvP. Ale jestli ono to nebude tím, že to je PvP mod, to tak bejvá. Tam se dva kočkujou. Ono většinou v tom PvP modu jako to PvP potkáš, no. A co já jsem, abych soudil? Něco mě zaměřil. Oh shit, oh shit. Ty vole, ten po mně jde jak... Ty vole, jak to, že mě vidí? Hm, nechápu. Ale absolutně věděl, kde jsem, takže who the fuck cares. Quest splněn. 580 reputací, je to píčovina, nechte si to, děkuji od cesty. Nevím, no jenom to asi, ale za mě se to vyplatí denně zapnout. Dneska už tohle low capku deal hru, tudíž jako hype z toho opominul. Twitch streameři to streamují, protože money, že jo, až je tam teď Twitch drop, jinak who the fuck cares, nezajímavé, nechte si to, nepotřebuju to. Jdeme na normální hru teď, jdeme si dát World of Warcraft. No já nevím, jako, je zajímavé pro mě. Hoši, jedna věc, offscreen, dělal jsem dungeony, klasická drillovačka, zvedlo se mi mýtik skóre, přemýšlím, že bych to hodil na tu trojku, jako 3000k, 3k, je to taková meta, že jo. Chybí mi udělat jeden dungeon, možná když budete hodný, tak bychom si dali nějaký dungeon na streamu. Podíl jsem pušnul Darkheart Thicket. Je to můj třetí nejlepší dungeon, což je docela hodně zajímavý. Jako dungeon, co mi moc nešly v minulosti, kromě Wakerestu. A tady to jsem nemýtikoval v té době. Tak mi teď jako docela jdou, no, Throne of Tides, nevím, jestli by šlo, když je... Co on je? Fortified. Možná by ten Throne of Tides by mohl jít na 21, ale ty old school dungeon nějak nejsou dělaný na ten mýty goši, tak je to takový, no, nic moc, no. Takže tak, mýtyk skoro opět zvedli, prostě nejlepší paladin v Česku, možná jeden z nejlepších v Evropě, to jsem já, Protection Paladin. Co si budeme nalhávat. Každopádně... Co tohle to je za sračku? Jo, nevím. Každopádně jdeme dělat, koukneme se na content. Hele, zítra bude Lies of P. Ještě jsem přemýšlel, že bych hrál, že budu streamovat Dragon's Dogma 1. Ale řekl jsem si, hele, debila. Co takhle blbě čumíš na tu Dragon's Dogma 2? Myslíš, že si zasloužíš si ji koupit, když bys nedostreamoval ani jedničku? Blbečku. Když dostreamuješ jedničku a dohraješ ji a uděláš z ní platinku třeba,
na PlayStationu, tak si zasloužíš koupit dvojku. Tak jsem řekl dobře. Ale musím poslouchat vnitřní hlasy, jinak to nejde. Takže jako, že bych tu dvojku možná i pokoupil. Já mám rád RPGs. Že by se streamoval tři hry, jakoby. Let's playoval samozřejmě jiným. A to by byl Dragon's Dogma 2, Dragon's Dogma, Lies of P, Soulovka a Vovko, protože Vovko je klasika, nic jiného neumím. Ježišmane, já jsem tohle nedodělal, vidíte, jak, jo, to oni mě povolali do dungeonu. Hale, hoši, kdy je Big Dick? Mohlo by se to taky otevřít. Ono už to začalo, jo? No, tak to si počkáme na reset. Takže počkáme si na další Big Dick, protože tady je Daily Quest, co je to Waldraker, mě už teď moc nezajímá. Půjdeme do Zaraleku, si myslím. Ale já tady nechápu jednu věc, já tady dole vyberu reputaci na Iskara Taskar. Tady jsou nějaký věci. Takže se na to podívej, to je Magic Bounces, já pořád nevím, jak se otvírají tyhle srajdy. A tohle to ale... Tady to není achievement, a co je tady? To jsou nějaké jako mobové... Co tady mám zabíjet? A ten taky není za achievement, to je zajímavé, já musím toho samonit. Jsou tady občas věci, které úplně moc nechápu za ty iskary. Ježišmane, než bude reset, tak dáme jenom support Vrátihonovi ještě. Ať ho máme na reputovanýho, je tady docela dost goldu. A jdeme dodělat, no to je úplně jedno. Počkej. Budeme dělat krtky dneska. Konečně. Ty kentaury bychom taky mohli zase reputovat. Ale co se týče těch reputací, tak prostě mě to tady tak nebaví. Budeme dělat krtky, jelikož mi pořád chybějí, uděláme tady ty dva, ale aspoň se nemusíme starat už o Dragonské a Waldraken, což je důležité. Takže jdeme za Tuskarama. Já jenom dodělám tohle, jelikož jsem to nedodělal. Ale co jsem si tak všiml, tak jako nikoho moc nebaví dělat tady ty věci, no. Jako reputace v Dragonflightu nic moc. Jinak, item level 484, paráda, super. 1350 HPček, prostě paladin k pohledání, takovýho chceš. A... Je, po kolikátý tohle spolu už děláme, hoši, už po několikátý, co? Bum, bum, kladivo mezi oči, žralok dole. Ještě tady tamhle ještě jeden. A jde chytit pod vodou? To by bylo dobrý. Bum, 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 GG's. Ještě se kouknem tady na to, to bude zase chytit ty fiše. To jsou úplně easy věci, jak se dají farmě tady ty. Tu skaráci. Tak, flying fish a tamhle bude otuky vyskérovat, jo. Jako vždycky. Tak. Ještě tady si vezmeme ryby. Nikdy mi tam nespadly žádné ryby na to, že by měly padat tak docela na BS. Kde je ta další síť? Až tamhle, že jo? Ježišmane. Šup, viděš se. Ty taky. Ty taky. Počkej, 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 neutíkej moc daleko, chlapče. Tak, dobrý. Počkej, jak to, že dva? Ty jsi jako nějaký, jakože, nebojácný, jo? No proto. Co mě to dalo? Makrely, jo? Tak je hned odezdáme na dodatečnou reputaci tamhle týpkovi, ale nejdřív. Počkej, já při cestě za těma flying fishama vyděsím. Já tenhle se vyděsil sám, ani jsem se nemusel snažit. OK, 5 z 10. Tak, ty taky bum, jasný. Občas mají takový zvláštní AOIčko tady ty týpci, pojď sem. No, tak, já nemůžu ven, tak dobrý. Tamhle ještě jeden, zaplať pambu za tyhle ty mounty. Bum.
Sakra, tady už žádný jiný není, jo. Tak. To chci mít hotový totiž, než půjdu na další ten. Shit. Bum, bum, bum. Super, ideální. Tamhle dolítneme na ty flying fishes. Pew. Tady jsou, protože jsou vždycky takový dva vedle sebe někde. Kde jsou ty spoty? Wait, what the fuck, kde jsou ty spoty? Tady. Oh, tři vedle sebe, ideálně, aspoň se nemusím snažit. Kde mám tu síť? Kde mám tu síť? Tady. Dělej. Tak. Tady se sluní orkská biči, čeká na nahodilého ostrova, na co přijde, nebo bude jich chtít namazat něco, však víte co, že? A jdeme dál. Piu, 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 piu. Odezdáme dailies. Mimochodem tím aspoň plním vždycky taky nějaký globální achievement. Krása, reputace navíc vždycky se hodí. Jakmile ale s tuskarama budu mít maximální, tak na to úplně dlabu. Makrelky jsem dostal, že jo. Krása 110, reputace navíc, což se taky hodí. A what's up? A tohle nám moc nedalo, ale taky dobrý. Jo, počkej, já bych tam měl dát ty fishes, co dát ty nety, počkej, kde to tady je? Tady je to tak blbě vidět. Ta... OK. Takže jo, to by byla první věc hotová. Nezájem. Tady už nic za tuskary nemám, co? Jak si s nima vedeme? Ale před levelem 22. Ahoj, Hevine, chlape, čau, vítej. Jak se máš? Máš tady vovko. Zítra bude Lies of P nebo Dragon... No asi Lies of P, protože se na to nechci vykašlat, nechci přijít o skill, ale pak bude možná i Dragon's Dogma ve čtvrtek. Ve středu je weekly reset. Weekly reset musí být, středa jeho tam třeba, znáš to. 50 minut, OK. To si najdeme content. Ježiš, na tohle bych nezapomněl. Musím toho blbýho vr... Proč mi to teď neukazuje ten? Kde ten quest je? Já nechápu, že mi to teď neukazuje nic. Zajímavé. Já už myslím, že ono to skoro bude, protože reputace... To chci ještě dodělat, já si nedovedu to představit. No i když ono jako pak je budete one-hitovat ty moby. Ale já se nedovedu představit se k tomu vracet solo, když už tu nikdo nebude. To samé o ty reputace třeba... Jako je ta archeologie a tak dále. Nebo time rifty ty dělat solo. O. Ne, že by to nešlo, ale... Takový divný. Jako vždy. Je to tady prostě připáš šíleně useklý, jak mě připá, kdyby tady měl být raid všechno. A vykašlali se na to, jako je to takový, ta černá letka má tady hromadu věcí. Ale jako nějak, jako po... Oni přece, když jsme začínali tu hru, tak nějak tu Black Citadel nějak potřebovali, Obsidian Citadel. Znovu tady ty letky potřebovali jakoby nějak znovu prostě dobít a tak dále, jako všechny ty aspektské blbosti, co, nebo jak to bylo v tom příběhu. No, ale jako připadá mi, že tady se to by, jako když se to tady mělo rozvinout úplně více, jako nevím. Loyalty to Vration. Tak. Tohle, Keys of Loyalty, dělá to někdo? Nedělá. Ale počkej, tohle by někdo mohl dělat, ne? Super. Kdo vypadá líp? Ani jeden, oba dva to jsou lustři. Tenhle to dělá už 13 minut, takže ten, to je docela zajímavý. Ah, fuck. Na druhou stranu tenhle tam je chvilku, takže ten by nemusel úplně, no a zase tenhle je v první pořadí, že?
Nechápu, proč to jsou dva questy o jedničce s jedno člověkem, to je takový, kde je ten? Kde je? Tady? OK. Vůbec to nevidím. OK. Je to on? Úplně někdo jiný. Has rewarded us with a bounty of weapons. Wield them and lay waste. Počkej, co se to tady děje? Tady je to nějaký. Tady je on. Je on. Ráže jo. Hele, tady je ten rare mob, ale ty vole, já jsem si nedal rare quest, oh shit. Turboris, ok. Počkej, tohle, already defeated, aha. Já jsem si měl dát tady další questy, fuck it. Já ho invitenu, můžu invitovat? Suggest invite. Já jsem tank, já se jenom na ně blbě podívám a už jdou po mně. Vidíte, vy invitenu, no já jsem prostě rodilej leader. Deliver item to... Kdo to je? Nevím, whatever. Díky za lajky, Joši. Už tam vidím tři. Super, já... Jako, moc mě těší, že máte pořád ode mě rádi, Vovko. I po těch letech. Wait, what? Dělej, použij to, no. To mě moc těší, to jsem moc rád. Zahřelo mě to na srdíčku. A nejenom tam. Tak, jdeme... Počkej. Nebuď blbej. Měří sem ty questy pořádně. Ah! Yes? Yes? Save 8, bla bla bla. Počkej, to dám, já nepotřebuji World Dragon reputaci. No, tak, hodu, fuck. Ne, to byl zase ten debilní quest, jak se musím zeptat tady ty, jestli se mají dobře. Ach, jo. Počkej, co to tady je? Aha, no, to zase tak těžký to nebyl. Je, tady je věci. Počkej, jako mám něčí tady nějaký ty ručičky, jo, nebo... Co to je? Nevím, ale lehá to hned, takže... Aspoň, že to... Tvoj kapinku zmateční, abych řekl pravdu. Nevím, nějakou část toho už mám asi hotovou i. Dneska si s váma dám ten dungeon, i když to bude průser, ale dáme ho... Wait, what? Co mi to pořád tady padá, tyhle? Jako, vy víte, že moc já dungeon na tom streamu nechci, protože to je vždycky průser. Dám si to. A oh, vrátil on. Oh, ty vado, to jsou nějaký nový. Jsme si hezky to, OK. Eliminate rare enemies, kdybych nebyl blbec, tak jsem si to udělal už předtím. Co ty? Jo, už ho mám? Ale mám. Teď napustíme Vrationa. OK, complete. Jeez. Když mám tady partu, tak asi chvilinku něco tady s nima ještě porobím. Byla by hloupost neporobit. Počkej, tohle je rare, ne? Jako, ne, ne, to není rare, to jenom vypadá dobře, ok. Jak jsem na to s tím vrátil, jenom teď, ty už bych mohl být dokonce pět, jo. Pět, šest, ok. Jej, to jsem udělal chybu. Ani ne tak moc chybu. A kde jsou? Oni si tady chodí nějaký kolečko bez země úplně, to se mi nelíbí.
Ty těšit na Kataklasik, já netěším na tak na Kataklasik, já Kataklasik hrál, já Kataklasik dobrá pospomínka. Já nevidím důvod vracet se ke Kataklasik. To doba, kdy já vrátil k WoW. Takže tak. Nechápu to, proč by, nevím, jako Cataclysm Classic, to už byl nový engine, všechno, nevidím jediný důvod se k tomu vracet, absolutně. Mám na to, jako, a navíc je to Enbas, nevím, co to znamená, nějaký asi Španěl. Ale zase klíček. Já se nevrátím ani k Pandárii, ani Warlords of Draenor, ani k ničemu jinému, nevidím to důvod hrát, mě jsou za to reální kosmetik do retailu. Je to za mě ztráta času. Chápal jsem Wrath of the Lich King, Burning Crusade, Classic, ale... Toto ne. Kde jsou, co tady dělají, kde jsou? Proč zabijí tady ty blbosti? K ničemu. Pojď si zabít ještě tady toho. To je úplně ztráta času, zabije tady ty. Jo, ten velký item level u mě už je taky docela, no tam ono i u toho ležilo, ale... Já jsem tank, tak i naštěstí... Tak nějak zabijem. Nevím, jako Cataclysm Classic už, ale... Hlavně, že na to každý když si nadával na Cataclysm. Že to zničilo WoWko. Je to easy teď všechno. Teď se každý na to hypuje, takže fuck off. Mě to bavilo v té době, kdy to bylo. To mi stačí. Navíc Cataclysm není ničím speciální jakoby v historii WoWka, prostě kromě toho upgradeu a zjednodušení a všechno mobility. Co tam je tak speciálního? Ty první tři, jakoby Vanilla, TBC a Wrath of the Lich King udělali fakt nejvíc. Ale to je všechno. Na druhou stranu tenkrát to bylo ještě klasický svět Azerotu, jednoduchý, člověk viděl kam má letět a tedy. Rare enemy slain, a co to tady je s těma blbostma, co tady mám zabíjet? Seer Claw Phoenix slain, kde to doháje je? Jo počkej, to jsou tady ty postižené věci. Piu, takovýhle typ miniher mi chybí. Dřív to bývalo jeden čas docela hodně od Cataclysmu. Vždycky mě to najednou bavilo jako něco možnost ovládat a tak dále. Ale teď už to moc není jako no. Jeez? Co mám ještě udělat? Ashbinder, Thornek. Ty vole, kde je? Airstrike uděláme. Ale dobrý, ty mám. Ale jak se nespouní grafika. Dobrý, ty jo. To je škoda, že nejde sejmu tady odce, to by bylo dobrý. C2, drop off. No já, jak jsem se vrátil z Kataklizmu a já měl zafixovaný WoWko, že bylo těžký, tak najednou těžký nebylo. Levelovalo to hezky, dělal jsem questy, mezi tím jsem byl queued v Dungeon Finderu. GG. Easy. Prostě krása. Moc mě to bavilo. Já myslím, že tady s tou grupou mám už... Já bych neřekl, že... Počkej. Co ty chceš? Obsidian keys, jo, to ti nedám. Už můžu, no. Přemýšlím, jestli s nimi ještě zůstat a chvilinku farmit, ale on to není jako nějak nic moc jako důležitý.
Počkej, odezdat někde quest mám, ne? Tady. Ty se nějak pomalu spouní mobové teď. Have we met? Don't forget about me. Ještě jsou ty reporty, jsou úplně k ničemu, ty, nechci to. Dragon Eyes, Eyes. Ty vole, za to 600 goldů, jo? Ah. Kde najdete 600 goldů, to je tak na moje věci, ty, to jsou občas potřebu. Kde jsou? Vůbec nevidím, kde jsou? Kam to zalezli? Kam to spolu zalezli, ty úchylové malí? Protože já vůbec nevidím, mají být někde tady? Doslova tady mají být... Jo! Ty vado! Co dělaj? Teď mají všechno hotový. O, další reputace, dobrá. Jde to, to je dobře, jsem zvědavý, jak budeš hrát do Dogmu, třeba mě to pak chytne, já teď hraju Dead Island, ty vole, jsem velký milovník Dead Islandu, úplně nejlíp původního Dead Islandu, ani ne Riptidu, neskutečná sranda s kámošem, jsme to hrávali kdysi a natáčeli a všechno, super. Riptide, dejme tomu, snažili se to mít takový akčnější. Myslím, že Riptide byl akčnější, ale už nebyl tak moc vtipný. No, ale Dragon... Dead Island 2. Já jsem to pak hrál už jenom chvíli s manželkou, jen tak off stream. Je to vtipný, jako v rámci toho LA života v Americe a o tom, jak všichni sypou a snaží se být stars a td. Ale reálně, jako ta hra, nic moc, no, bohužel. Chybí tam ten feeling, ty. Já nechápu, ta jednička prostě byla lepší. Jinak já si dokážu užít jakýkoliv RPG. Ahoj, Adočku, vítej, chlape, co se tu hrotí? Jak to, že používáš slovo hrotit? Jsi snad nějaký mladý člověk, nějaký influencer, jakože jedeme hroty a tak dále. Ne, probíjí, ty vado, takovýhle moderní slova tady nepoužívej. No to mě na retailu nebaví to levlova, no je to vole, oh fuck, já jsem si naivně myslel, jak jsem vám v jednom dílu ukázal toho Dead Knighta. Já jsem si naivně myslel, jakože to půjde levlovat snadno, že to bude vypadat něco jako dobře. Nakonec vás to nebavilo, mě taky ne. Ale jako levelovat jako je šílenost, no. Když jsem hrál Wrath of the Lich King, tak... Wrath of the Lich King Classic, tak to jsem nespěchal rovnou do té expanze na rozdíl od retailu, kde máš postavu na max za chvíli. No to sice jo, no, ale jako co, když chceš teď levelovat, tak co chci, jak chceš jako retail na levelovat? Ale dokud to byl kataklizmum... I ta Mise of Pandaria, i to Warlords, i ten Legion, tak to mělo krásnou posloupnost, jenže pak udělali nějakou tu volovinu, že si můžeš zvolit, kam chceš jít a tak dále, mě to šíleně baté. Dřív bylo všechno krásně nalajnovaný. Viděl jsi, že od tohohle levelu, tam od tohohle levelu, tam od tohohle levelu, tam questy, tam, dělat level tam, dělat dungeon tam, easy. Teď jsi to udělali takovou slátaninu, že já se v tom nevyznám. Backsteel Tongs. Co to je? To bude v podzemí, ne? Že jo? Ne, to je tohle, aha. Jo, Blacksteel, ne? Backsteel. Tyjo, tady padá spousta věcí pro toho vrátil, no. Že bychom to vrátili, ona dneska dali na ten, a to nedáme na max, ale příští týden 100%. OK. Grafiku to mělo akorát odpornou.
V době klasiku jsem... Co je? V době klasiku jsem se na to koukal jako z pohledu Warcraft 3. Takže mi to nevadilo. Dneska už jo, no. Ono i retail vypadá divně. Jako měli by místo dělání píčovin a zaholování slečen na obrazech ve WoWku, tak by měli spíš dělat to, že high-resnou všechny itemy. Nějaký klasik itemy vypadají dobře prostě v klasiku, jo. Teda jako, že jsou hnusný. Ale měli by se snažit udělat high-res verze hromady itemů, jo. To myslím, že by hře neskutečně prospělo místo dělání... Ježiš, já musím vodit kocoura. Chvilku. On hlavně, že mě ukázal se. Ne, já myslím Dead Island. Dead Island neměl odpornou grafiku, Dead Island byl hodně dlouho krásný. Ale tak je to věc názoru, já si myslím, že Dead Island. Já teď tam mám placebo efekt, ona tu je i nějaký remaster teď, že jo, já to Definitive Edition, já jsem přemýšlel, že bych si to po letech zahrál. Ale to byla nejlepší hra na pár s parťákama. Protože jsou tam prostě věci, co jsou prostě takové jako věci, no. Ale detailanty v té době byl hezky udělaný. WoW klasik je nádherný, ježišmane. Neřekl bych, s odstupem času už ne. Jako když mluvíme fakt o klasiku, když si na to vzpomínám, tak jako to bylo takovej tupej pohyb a všechno, no. Na druhou stranu teď WoWko, tyhle, vždycky když mám lepší grafiku, tak ho nikdy, vždycky když ho dám na maximum, tak se stejně seká. To je vtipný. Já bych mohl udělat klíč, co? Jedna věc, co se mi u WoWka teď líbí, že aspoň jakoby takový, jak to říct, flexibilnější, jakože se to rychleji všechno hejbe a tak dále. To jsou insignie, okej. Okay. Ježiš, co dělám. Jej, tohle jsem zapomněl otevřít. To mě ani nějak nezajímá. Pardon. Ale máme ještě na jeden klíč. Takže. Mám ho odevzdat asi. Nebo je lepší ho dát někomu jinému. Dostanu za to. Ale počkej, co ty máš za quest? Recover the missing artifacts. Odkaď kde je zase? To je on někde tady, ne? Asi mi to moc nechce. Odevzdáme tady ty věci. A několik mi to dá reputací. O, nic moc. 275 pro vráty ona. Já dám ten klíč čemu, ne? Co, bude to dobrý? Jo, vráty on 110, OK. Boom, boom. Jak jsem na tom s tím vrátionem teď? Ale jako příští týden si myslím, že celkem real ho dát na tu šestku a už v životě se sem nepodívám. Nemyslím si, že tady je potřeba ještě něco dofarmovat. Ještě tady to odevzdáme. A půjdeme. Ty mě se nechce tak do toho Zarelek kavern. Jo, a to by mi dalo Sebalionově reputaci. Aha, takže to jsem dělal úplně zbytečně.
Jelikož ho mám na max, tak jsem už nic nedostal, hustý. Rare enemy slain asi nemá cenu čekat, nějak se jim nechce. Myslím si, že můžeme switchnout lokaci. Asi už jo. Budeme dělat chvíli kentaury. Jelikož nám chybí reputace tady taky. Jo. Ale ty kentaury dneska dáme na 19. Naštěstí si jsou jenom do 25. Takže tak já jenom abandonu tady ty blbý questy. Obsidian Citadel. Tohle, to se mi fakt dělat nechce. Ty questy, i když je to 600 goldů, tak ty questy mě tak nebaví, jsou takový nudný. I když za to by možná bylo, jako do, možná by za to něco bylo ještě pro toho Vrationa, ale nevím. Tohle si tady jenom nechám, možná to udělám po cestě, nevím, uvidíme. Možná to udělám offscreen, když poletím okolo. Tak jo, první jdeme sem. Mně to neukazuje teď absolutně to? Mně to absolutně neukazuje? Proč mi to neukazuje tu myšičku, teda tu navigačku? Ty opověď si mě sestřelit, jo, no dobrý. Proč mi to neukazuje navigace? Nevím, ty jo. Předpokládám, že to tady všechno znám už. Je divný, ne? Nevíte, proč mi to neukazuje navigaci? Nemám nějaký koule? Nemám nějaký knowledge sebou, že bychom něco proměnili? Oh, tady máme knowledge, jo? Enchanting, výborně. To je ještě sezóna 4 a pak už bude konečně WoWko. War Within. Počkej, ty jsi zlej? To je ten cecka, co ho mám zabít? Ne, Hunter Master Ama. Jo, takže hordiáci mají asi něco jiného. Výborně. Potřebuju to chainující nebo? Jo. Oni mají asi něco jiného, nebo nevím. Jo, teď mám Huntmaster Arm a on mě na to ty něco jiného, to by čekal jinak. A dočku, ty hraješ ještě to? Ovko, zapneš to občas, nemáš vůbec předplatný? Co sexy outfit tady, tady ježiš, tohle je to z toho. Tohle je teď z Trading Postu. Odměna. Onko, taky ta nejlevnější. Jinak Trading Post jsme udělali úspěšně. A jenom 19, nice. Ne, že by nám to něco fest jako pomohlo, ale už aby byl ten Warband, aby se všechno levelovalo stejně. Iskaráci, Victims Freed. Dragonskill mě nezajímá, takže půjdem tohle. Tady máme Centaury, tak to půjdem taky. A jenom dva questy, jo, docela zajímavý. Obsidian Wardens? Wardens? Kdo to je, jak sakru vždycky? Co ten tu fightuje? On je za to nějaký achieve? Tenhle tu pořád stojí a fightuje něco. To vyhledáme, počkej. Se mi naše rád.
Šerát. Nevím. Nevím, proč to fajtuje. Jako za to nic není, ne? To by mi to tady už dávno svítilo. Mně normálně tedy chybí z nějakého důvodu navigačky. Nevím proč. A teď nic nemůžu nastavit ani. Tomcat, details. No. No nic, jdeme dělat ty tuskary. Jestli najdu tady s tím. Kde to je? Tady by to mělo být. The spiders are hungry today. Free our friends before their meals. Jo, tohle je easy. Oni budou chodit i se mnou, že jo, ne? Jo, chodí, no. 2 z 6. Takový malý pavouček, ty jo, má HPček jak blázen. Kde ty se tu vzal? Je, to je ten kompanion z amuletu, ty jo, to dává docela damage, ty jo. By the way, tenhle amulet vůbec není špatný, má, dává fakt zhruba 10% vašeho damage v dungeonu pak, ty jo, docela mazec. Jsem mu dal na maximum a ještě vám dělá absorpci. Je, jenom 22. OK, Blue Comfort. Aha, nějaký toy budeme moc akvajerovat. Tak přátelé, jdeme. Říkaj, jsem ve fightu. S čím jsem ve fightu? To je taková blbost vždycky. Konečně. Teď ještě se musím trefit někam tam, jelikož mi to neukazuje šipku. Počkej, co tady je? Tady je nějaký hunt? Western Cave, Hunt Elementals in Western Cave, kde? Je tohle? Počkej, za to ta reputation. The creatures here are frenzied. Kill them quickly. Jo, tohle si pamatuju, to jsem jednou hledal. To není tady, hoši, oni na to ty jsou zblblí, ten vchod je někde tady dole. Asi to pamatuju, že to byl problém. Já jsem to jednou už taky hledal. Jo, tady to je. Myslím. Já jsem to totiž přesně jednou... To si pamatuju, to byl úplně někde na začátku, když jsem byl ještě. Ty typci z hordy, on, když to nevíš, tak já jsem to taky hledal nahoře, ale on, když to není nahoře, tak je vždycky někde poblíž Kejva. Což je takový matoucí lehce. Okay. Ježiši, tohle je nejlepší část vovka. Zastakovaný mob. Aha. To bude dole asi, ne? Jde nahoře, no? Fíha.
Počkej, to byl asi tady dole někdo, ne? To vypadá jako, že by mohl. Ty někdo má bejt, neříkej mi, že teď je nahoře. Kde je Big Dick? Šestnáct minut, to ještě si najdeme content. On mi normálně ublížil, tyjo. Talk to Scout. Jsme asi udělali náhodou Huntku. Podíl sedím, že tady na těch pláních ten Hunt dělali. Většinou je docela problém koukoliv na Hunt najít. Počkej, já... Conclude the Hunt. OK. Jo, tady už je ten World Quest asi. Kde to je tady? Někde? No. Your skills impress me, Two-Foot. We must let this land be replenished. My scouts will seek new hunting grounds. Počkej, dostal jsem něco? You receive Grand Hunt Spoils. To je ono? Unlock this color for you, Ohuna. Aha, to bude Ohuna, bude asi šťastný. Počkej, Ohuna. Kde to je? Ohuna. To je jako automaticky? Ohuna Companion Color Dark. Use. A kde to je? Ty to dávám hledat Ohuna, proč mi to nenašlo Ohunu? Jo, ono to jenom blbě vidět. Dobrý. Ty, já to mám i tady, ty, já jsem to v životě nepoužil. Ha. No vidíte to. Až tak moc mě to zajímalo. Dostali jsme 22 Centaur Trophy, to bude nějakých 500 dohromady. Reputací podle mě. Dobrý, no, tak jako tady to se udělalo, velmi zajímavé. A mám 22 Trophy available to trade. To měl asi odnes, ne? Tady je ten Trophy Master. Počkej, ale tady je ten... No ale ono mi to neukáže ani můj pinpoint. Já to mám nějaký zbugovaný. Normálně to mám ještě zbugovaný. Pinpoint, nic mi to neukazuje. 500 reputací, no a přesně tak. To už by mě být všechny, že jo? Jo. Takže skoro, no, 600 reputací pro Centaury. Výborně. Ještě tady máme něco s nima, tady dole. OK. Low hanging fruit. Si to najdu vůbec tadyhle, OK. Vyskoč. Ježiši, tady ty blbý stromy, kdo to vymyslel, stromy nejsou takhle nízko. Tak. Boom. Ještě to musím ještě zaměřovat. Ale Rapid Game, ten pin dáš na mapu a pak ještě na něj musíš kliknout, ne? Tak ať tě to na něj nevádí. No ano. A viděl jsi, že by to šlo? Já teda ne. Podívej. Já mám nějak zblblou navigaci. No, nic. Mně to neukazuje teď vůbec jako pinpointy nic. Ježiš, tohle byl... Teď teprve mi došlo, jak je tohle blbej quest. No 25krát musíte do něčeho hitnout. To je ale za to hodně těch. To je pitomost, ale myslím, že to má hodně dlouhý dostřel.
Nesmíme zapomnout, že musí ženesní nápoj měla být i do Zaraleku, ty mě se tam tak nechce, tyjo. Ale zase si říkám, že mi to usnadní pak všechny ty treasure hunty tady po Dragon Islech, ten obyčejný líták. A jaký to má dostřel? Je dobrý. Šmanko to. Nějak tenhle týden je zkrácený týden, že? A já ještě mám o den volna navíc. Že se bude pořádně co? Pařit. Samozřejmě na počítači. Kde jinde, že? Co to tady máme? Hele, centauři nám hodili questík. To, ale modrej, ten bude za hodně. To by za to stálo. Taky mi dřív připadalo, že dřív jsem dal start group, že to chodilo hned. No. To teď, já stejně nemůžu. Já potřebuji ten Big Dig hlavně. Kdy to bude? 10 minut máme, OK, přemístíme se. Oldrakeny mě nezajímají, ale mám pocit, že ještě nemám na maximum úplně ten kobalt katastrof. Jede to někdo? Ha, ty vole. OK. Mezitím, než se naformuje Big Dick. No ty vole, a kdybych neměl tam normálně ty, kde jsou teammates, tak mám s Monika Pacholíka normálně. A nemáš vyplé to navádění na World Questy, co tě navádí? No, možné všechno. Ale kde se to vypíná? Nebo zapíná spíš. Jako, ale mě to tuhle chodilo, pak to přestalo chodit zase, já nevím, já mám vždycky něco zbugovanýho. Budeš pařit, jo? No samozřejmě na počítači, neblázni, prosím tě, co? Ve svém věku, já už potřebuji jít včas spát, jo, já občas nedou koukám ani film už. Už nejsem nejmladší. Jo, teď je tady ale tolik lidí, že sotva něco hitnu. No dobrý, tak snaha byla, nedostal jsem nic, výborný. Ale tamhle partička, tyjo, to mi přidá, to mě nabustí, pojďte, Avengers Shield. Tak, tím moje snaha končí. Nechám to všechno na blbých DPSkách, ať se snažej. Co by jsem se snažil já, že jo? Že tenhle ten vypadá jako, že je dokonce jako, že i něco víc, ne? Arcane Golem. No tadyhle většinou nikdo nechodí, no. Pojďte sem, bum. Počkej, ale proč jsem tady sám? No, hordiák, snaž se. Já už mám hotovo, já už jsem se jich dotknul. Mi stačí. Tyjo, jsem to pošéfil. Tak. Či ty chceš jít dál, chlape, jdeme dál, jo, ne, jo, ale vypadá to, je OK, je odhodlaný. Odhodlání se meze nekladou, když někdo chce, tak dopřejme mu to. Tak, všech jsem se dotknul a víc mě nezajímá, jinak se snaží oni. Od toho jsou DPSka. Můj úkol je dotknout se jich a stát na místě. To je typický daily tank routine. Ty jenom 34%, jo, to není moc. A on je tady, jo, takže tady budou iskaráci na tu teammate quest, když je tady fajrák. Nebo zkus základ a to reload, no. Jenže víš co, to bych musel zmáčknout asi dvě tlačítka v menu a to se mi nechce teď. Já vždycky děsně nerad reloadu. No tak, tadyhle, hele, podívej, dva nepřátelé, hej, DPS, boom.
DPSka, pomoc. Pomoc. Ale. Procenta tady máš, no zabíjejte, no, snažte se. Já všechno za vás udělat nemůžu. Kolik máme? Jako nenad bych ten Big Dick jak zase promeškal, já chci potřebuji udělat jiný věci. 6 minut, to nevím, jestli stihnem, čověče. Ještě tak ve 3 minutách bych se potřeboval. Oh, počka, tady dochází k něčemu bez země. Ty vole. Najednou si už všichni top DPS, výborně, ty vole. Sedím, že jsou do toho tak všichni nahycovaní do tohohleto. Většinou, no ty vado, si děláš kozy, ne? Většinou se tady nikdo ty ani jako aktivně nějak nehejbe, ne? Nebo vůbec tady sehnat jako grupuje, ty jo, taky zázrak. Všechny nahypoval ten Plunderstorm, ne? Co to je, Primo? Knowledge, jo? Enchantující, ok, fajn, může být. 45%, no on by to nebyl, ono by to nebyl problém, kdyby... Jsem to tam viděl jednou mobile, jak si reakci, to mi za to nestojí, ty 2%. On by to nebyl problém, kdyby... se aspoň spouněli rychleji. Protože to bylo jenom dodatečné, jo? To nám ani nedalo percentáž, no výborně. Old Recon reputaci absolutně nepotřebuju. Než tady k těm doběhnu, tak budou dead. Počkej, dělej, já nemám nic a oni to bude tak 10% aspoň. No, proč jsem musel být zrovna dezorientovaný? Ty ve, výborně. O takový 3-4 jsem přišel, ty. Či tamhle jsou 2%, no už ne. Čtyři minuty. Hala, teď si to vemu já. Pojďte takhle tu. 2%, 4, ne, počkej pak, tak. O další, pojď se, počkej, stůj, ať kdy jsou, ať si kdo jsi. Tak, bomba. Tam nic asi není. Tadyhle jsou další 2%. Pojď sem, už nemám moc času. Tadyhle jsou taky 2%. A dobře. Jsou tam nějaký procenta? Ne. Reputace pro Kobalt. Kolik má? 83 jenom, to je nějak málo, ne? Jsem čekal, že mi to dá víc. Tak co, jsou tu nějaký groupenzy? Byte, please. Ne. Ty vole, vypni toho draka posranýho. O! Výborně. To je nic není. To kde je grupa? Hala, to popne. To popne. Možná? Jo, to popne. GG. Akorát. Ještě reputace pro Kobalty. Kolik jsme dostali? Proč jsem to vůbec plnil? Není mi to úplně k ničemu vlastně. Ne, není mi to úplně k ničemu kvůli tomu kobaltu, že jo? Protože mi pořád tady chybí jako poslední ten. Ale... jako Old Recon reputace mě moc nezajímá. No nic, jdeme Big Dick. No já si to stejně ani nevím. No.
Takže v první řadě custom find group big dig sign up. Tím by jsem si měl pojistit místo. Tamhle je fajrák. Tamhle to je bomba, hoj se to mezi tím. Co je tohleto? Waldrake, to mě taky už moc nezajímá. Ahoj Jacku, hele, máš tady vovko Jacku. Pamatuju si, chtěl si vovečku. Máš tady vovenko. Iskaráci, story, to odevzdáme, nabustíme iskarky. To ještě něco pro... Jo, tady jsou ty iskaráci taky, myslím. Tady toho bude víc v tom kempu, takže taky iskaráky nabustíme ještě a pak bychom šli do Zaraleku. Pak bychom to zakončili nějakým tím dungeonem. Nebo si dáme dungeon, dokud jsem ještě svěží, tyjo, a ještě mi to kapku myslí. A zase já se naseru, tyjo, to bude vřetit. Tak, za jak dlouho to je? Ono by to mohlo už začít akorát, ne? Myslím, že už je time, ne? 48 sekund, ok. Popijeme kafíčka a jdeme na to. Jestli tady víc asi nemám. Výborný amulet, doporučuji. Je fakt mnohem lepší, než se zdá. Já tady bohužel nemám žádnou statu. Ale hele, no dobrý, ale jako v dungeonu je to vidět víc. Oni, když vás zitují hodně v dungeonu jako tanka, tak to dává až 10% vašeho celkového damage, což je super za tanka. Jo. A ještě toto dává absorb, takže já teoreticky mám občas až 1,6 mega HPček. Kafe takhle večír, to je jenom takový to instantní. Ale a na mě kafe, víš co je zajímavý, že přes den na mě nefunguje. Když jsem utáhnej, tak jsem schopný usnout i přes den. A večer občas jo, ale tohle je jenom instantní, to není, to je spíš tak na chuť, než cokoliv jiného. To já usnu i tak. Jako když jsem si dal klasický zrnkový, tak by to možná bylo těžší. Ale na mě to funguje jak kdy, takhle no. Hraješ to vovko ještě vůbec, jsem se ti ptal. Ty vlastně už nic nepaříš, že ne, ale jako tak vovko je taková, já to vovko měl vždycky jako uklidňující klasiku, protože ta grafika není jakoby nic blikajícího, když nejdete raid nebo něco, ale jako, nebo nejdu se nasrat do Mythic Plus Dungeonu, ale jako já si tady vždycky v tom vovku počiluju. Ono vovko není náročná hra, co si budem povídat, že jo. Zkusíme ten double, doufám, že můj svět je chcíplej, to znamená, že jakmile hned zabijeme draka, hned dát leave. Doufám, že to ještě nefixli. Co tady dělá ten spell not learn, okay, to je výborný. Počkej, já mám tady rest tweet, ok, my máme dodatečnej, to je za 50 pageů vždycky. Myslím si, že já to musím plnit kvůli nějakému globálnímu achievu. Heaven je specialista na tady ty věci, ten umí vždycky výhromadu věcí tady o těch achievementech. Jeez? Ne, ještě ne, ještě jednu kytku. Ještě jeden vít. Pasá pageu. Co tady dělá? Si to tu nějak užívá moc? Nevím, proč to tady svítí, to asi nevím, tyve. Vůbec já nemám čas. Jsi až tak moc vytížený, jo? No jo, to je to podnikání. Ale ono ti to dojde časem. Když jsem byl mladší, tak jsem se taky snažil dělat všechno možné. A ono to pak jde hůř a hůř, čeveče. Člověk fakt stárne. Neměl jsem to potvrzený, ale člověk s podstupem věku fakt stárne. Na Xboxu, fuj,
Proč, no jako, jako já to chápu, Xbox je vlastně mobilní počítač svým způsobem, dáš si ho k televizi, na druhou stranu Samsung umí přes Xbox streamovat, takže když máš ten placený cloud, nebo jak se to jmenuje, jak je to v pohodě, že nemusíš mít Xbox, ale jako pokud má člověk počítač, tak nevidím důvod mít Xbox, v dnešní době už, ten Xbox je v podstatě počítač, to už bych radši PlayStation, no. Já se nedovedu představit, jakoby nehrát vůbec hry, nebo nekoukám občas aspoň na YouTube, pro mě je to takovej, já jelikož nechlas tam nekouřím, nepiju. Tak já to mám jako takový stress relief, tyjo. Já si nedovedu představit tady ty věci nedělat, jo. My jsem se asi zbláznil, bych jenom možná televizi bych čuměl, no ale to je takový, že jenom ležíte a čumíte, no a nevím. Já to mám vždycky jako takový ten únik od reality, tyjo. Kolik už máme těch tomů? Jenom jednu jsme skolektovali za celou dobu. To si děláte srandu. Já jdu furt YouTube jako drogu úplně. O, tak to jo. Koukáš, jak vyměňuju, vole, jo. No, o weekendu budu dělat A6 vlastně. Asi. Potřebuje to jak dobytek. Nevěřím, že to mění. Nikdy nevěřím se zem lidem, že něco mění. Že na ty tam bude nějaký divný volej. A i kdyby to měnil, tak stejně ne, chci volej podle sebe a chci si to udělat podle sebe. Ty máš nějaký ty Lancie Dacia, ne? Nebo něco takového si měl, že jo? Nebo Alfy v dieslech. Jestli jsem ti tam na to čuměl, ale... Počkej, Inspect Stones, jo, tohle easy, to bude easy za Páďo. Ty jsi měl kdysi dvě auta tam, že jo? Takový starý ty diesely. A teda říkám na férovku, já diesel nikdy nechápal. Jediný diesel, co vím, že byl dobrý, byly Passaty ty 1.9 TDIčka 81 kW. To byly nezničitelné engíny. To najelo cokoliv si myslím, obzvláště pokud se o to člověk staral, tak nezničitelný, stejně jako starý 1.8T. Já mám teď Mercedesa Citana? To vůbec nevím, co je tu. Se musím podívat. Mercedes Citan. Jo, taková dodávečka. Pracovní car, ne, daily car, ne. To... Mně se teda jako, chápu, že to máš asi na biz, že jo, na biznis, ale já jsem koukal na nějaký Mercedesy, mně se u nich absolutně nelíbí interiér a ty jejich budíky. Mně to připadá, Mercedes mi prostě připadá jako takový důchodcovský auto, nebo pro blondýny, jo. Co mám dělat? Jsme Ghostbusters, ne? Já si mám snímat tady ty věci, ne? Je to tak? Ne? Je to ono? Dělám správnou věc? Co mám dělat? Tady mám něco hledat. Tohle jsem nikdy nepochopil. Co tohle mám sbírat? Čím to pípá? Tak do pytle, co mám tady dělat? Tohle jsem fakt nikdy nepochopil. Co mám hledat? Runes. Tohle? To je za hovadinu. Tohle, ne? To je... Ale jo, asi jsem počkej něco udělal, protože tu nějaký progres je. To vůbec se v tom nevyznám. Use identifier and catalog relics and run... Ty vole. Jak tohle chodí? Tady je runa. Hosti, něco jsem udělal. Ale to takový divný. To Ghostbusters taky vyšlo teď. Ha, Tooncomber. Super, achievement, to je přesně to, co jsem chtěl a to, co by se mi nechtěl plnit později. Yes.
Jo, starý Dizzly, tu mám furt 5 aut, ale 3 budu dávat teď už pryč, to jsou jenom na náhradní díly vlastně. Chápu. Mimochodem, měl jsem v notebooku asi nějakou sračku, co mi těžila normálně, lol. Ty a Technic ses nechal osračkovat? Furt měl větrák na plný mrdy a vytížení 0%, konečně se mi to podařilo dát do hajzu. V takovém případě jsou nejlepší prostě čistý to. Reinstaly, ne? Nikdy tady těm sráčům nevěř. Je to svinstvo, no. Já už jsem kolikrát chtěl vyresetovat kompa, ale... Proč už jsou tam, ty jo, teď ještě není nic, ne? Já jako... Samozřejmě si dávám bacha na tohleto, ale jako na notebooku by ti stejně nic nevytěžili. Počkej, já tam mám ještě... Jo, já mám ještě to, jo. Tam už k tomu nepoběžím, k tomu questu na 20 sekund, to ani nestihnu. Jsem zapomněl, že mám questík tady, co mám tady dělat? Jo, no to už ani nezvládnu. To je nesmysl. No. Honem, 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 tady to je nejdůležitější. Hned to resetnout. Jen co přijede. Budeme mít double. Už je tam, teď už je tam. Šup, hero, dejte hero někdo. To nikdo nedá hero. Jak tohle jde dávat i solo, on má pak mnohem víc HP, míň HPček nebo naopak víc damage. Všechno sebráno, honem rýf. Kurva, kdyby dali to hero, tak to vyšlo. Jak je možný, počkat, co to je za blbost, jak je možný, že v mém světě žijou lidi. To jsem na to nejsem zvyklý, já jsem zvyklý, že můj svět je chcíplý. Škoda. Nevadí, on to jde dělat ale po každý. Takže máme tady něco na odnesení, jo, tady to. Complete. A jdeme si vzít, tady počkej. Tak, otevřeme toumy. Myslím, to bude stačit toum, ne? Je to tak, jo. Ale už vidím, že nám padla nějaká kosmetik. Co to je česta? Hezká česta. Kolej na Indiana Jones style. Ještě break by tady mělo něco být, když dáme break, ne? Bomba. Hezký shirt. Tak jak si s ním stojíme? A zároveň ten, no zatím nic moc, ale tak pořád mě tady to baví víc než cokoliv, než dělá questy pro varáty, ona podobně upřímně. Já mám škoda, že to je takový monotónní, no, že tady jako toho není víc, jakože jenom jednoho draka okupávám, jakový, mohlo by to být více variabilní, a taky jsem se naučil nějakou novou archeologii a vůbec není k čemu, jakož mi připadá, že z toho nic nemám. No dobře, kolik máme currency? 15 000? Ne, tady to. 13, to už by mohlo být, ne, za 15 jsou další věci, OK. Další cosmetics. Ještě se podíváme, než půjdeme do Zaraleku. Kdy je další timer? Za 18 minut, jo. Ještě tady budou tuskaráci, takže ty uděláme taky. Počkej, tady taky je, a to je blízko. Za jednou bude timer, že bychom udělali timer a pak bychom šli to. A 17 minut, to bychom mohli, jo. Tyhle, mě to tak irituje. Tady někde je Reload UI, počkej, tady to někde je Options, Reload UI, ne Addons. Jsem ztracený. Je tady Reload UI. Tyhle, tak logout, no. Já jsem stahuji už, viď? A potřeboval bych sem... A potřeboval jsem Sony Vegas. Já jsem to asi... A ty, tak jsem zase...
Hele, já jsem si normálně, teď už je to Magix Vegas, já si ho normálně koupil legálně. Po x letech. Nelituju tady toho. Protože z neoficiálních verzích, aby jsem to řekl korektně slušně, to byl všechno rusácký nebo celkově východní krep. Tam bylo tuna věcí, který tam nechci. Ale nebuďte chytrý, jo. Musíš do chatu reload. No jo, vy jste všichni chytrý. To je tak, když něco víte. Já tady ty věci, já v životě, já jsem vovko uživatel. No vidíte, asi nějak to nechodí. Nevím, mám to kreplý nějaký. Nedivím se. Hele, jeden tip. Určitě znáš Humble Bundle. Doporučuji tam koupit nějaký bundle, když tam je ten Vegas. Stojí to pár dolarů, doslova pár dolarů, a pak si udělat upgrade licence. Pak si udělat upgrade licence a GG. Hele, po těch letech stojí to za to, přeci jenom s videem asi budu dělat vždycky nějak, nechci to úplně řešit. Samozřejmě Magix na tom vydělával proti... Sere mě, že to není už Sony. Nechápu, co je to napadlo, dokud to byl Sony, prostě tak Sony je Sony, že jo? Co mám tady dělat? Prostě dokud to bylo Sony, cítil jsem, tak jsem se cítil nějak líp, no. Co mám dělat? TK clean up, jo, počkej, je to asi tady to, že jo? Jak to má AOEčko? Nic nedělá. Nemusím to šát na ně. Cleanse Ozing Decay Corpses. Cleanse Rotting... To si děláš prdel, takovou dobu budu čekat na to? Nefunguje? What the fuck? Počkej, já něco asi misuju, ne? Tady to je korpsa rotující Decay Canimo? Tak jako, co mám dělat? Je to super na střih, nejenom na střih, ono, kdyby člověk měl víc času, ono jako editovat video, mě to nikdy nebavilo, jo, prostě začátek, konec, cut a nasrat. Ale, hej, mě to normálně nefunguje, tady to. Ale prostě, no, asi bych řekl, že se to vyplatí s odstupem času. Je to hodně dobrý vtip, no, tip. Kup to přes Humble Bundle, tam většinou mají nějaký 18-19 edit a pak normálně upgradeuj na nejnovější přes oficiální sajtu, když budeš štít. A máš to oficiální a všechno levný poměrně. A pak jak už jednou uděláš oficiální upgrade, tak už to máš vždycky levnější. Čekaj, já jenom doběhnu. Ty vole, mě to sere s tím, já nechápu, proč mi to neukazuje ty myšičky. Ty. Je to vždycky jednou za čas krepne takhle. Nechápu, proč mi ten quest nešel, nebo co mi... To vůbec nefunguje. Konečně mou hraju teď třetí týden, nehrál jsem 9 let. Ježiš, tak to zažíváš ty nejhezčí časy, ty. To si to užij. Hezky si to všechno projdi. Škoda, že už si to nezažil od dob kataklizmu. A to si to teď hezky užiješ. If you're after goods, I have plenty. Nevím, co jsem splnil, co jsem splnil. Nehrál jsem 9 let, tak se rozpamatávám a neřekne a některé věci učím, hodně jsem z toho zapomněl. Ale já mačkám tlačítka, já se učím do teďka. Já jenom dělám, že vím, co dělám, ale ve výsledku mačkám jenom Ečko, Kvéčko a ono se to nějak děje. Your tale will be remembered. Já tady mám nějaký quest na reputace, už bugly taky hodně dlouho. Jo, přesně, dneska už snad ani nedá nic stahovat, nevím, kdo dneska nic stahuje něco, ty vole. Ale upřímně, sice věci se zdražujou, situace je občas blbá, občas ne, ale upřímně ten software šel hodně dolů. Takže... A navíc máte vždycky jako lepší pocit, když si koupíte licenci na něco. Nevím jak vy, ale já třeba jo.
že mám něco oficiálně, jsem tak nějak takovej spokojenější. Tak to mám třeba já. To bude někde tady, to je, ne? To je jedno. No to stejně neumím, protože mi to neukáže. Počkej, tady ještě ten. Já se jinak neuvidím, kam mám letět. Co jsem to vzal? Počkej, co mají za quest? Nějaká pičovina, ne? No to teď dělat nebudu, takže máš smůlu stejně. Počkej, dokdy je ten time rift? Nebo od kdy? 11 minut stíhám. Počkej, tak co chceš ta panda blbá? Stylish foto ty... Ne. Já myslím, že už to pohřbili tu věc, neříkej mi, že tady musím zase dělat ty... Co to je? Já už myslím, že už to neexistuje, ta fotografující věc. Já nevím, jak se to jmenuje, MK2 něco? Já ani... Jo, salut. Hezky. Oh, hello. May your days bring you joy. What the fuck, co tohle bylo za quest? To jsem že o tě neviděl, ty. Ty já se tam dolítnu. Já na střih používám DaVinci Resolve Studio a ti mají free verze a za mě momentálně nejlepší střihový program. Já vím asi, co to je, já jsem o tom čet, ne, jenom na Facebooku teda od nějakých, já ne, že bych čet Facebook, já tam moc nechodím, já tam sleduju jenom exoty. Ale... Myslím, že DaVinci má i něco jako Photoshop alternativu, že jo? A takový věci ne, myslím. Nevím, jestli to je ono, oni mají ty free verze a je to dobrý. Jinak jo, asi máš pravdu, jenže člověk je zvyklý na něco, co už nějak tak jakoby se v nějakém prostředí orientuje. Z toho důvodu se nechci učit něco jiného, jo? Vegas tady byl x let, ho už používám nějak tak jednoduše, dejme tomu. Vím co, kde, jak, vím na co se kde zeptat případně. Nebo co kde vyhledat, když něco chci a z toho důvodu neměním, no. Jinak jo, máš pravdu, DaVinci, slyšel jsem o tom, asi je to fajn, ale osobně nepoužívám. Jo, je to tady. Je to tady. Weaken the port and defense. Tak, já nevím, jestli to stihneme do time riftu, potřebujeme zase tak 3 minuty před time riftem. Ježiš, ten pinpoint. Mount and jo. To je něco jiného, než je to jindy. Co mám tady dělat? Frozen Steaks? Všichni jsou nějaký moc mrtví, ale... Tohle je obdoba toho rybářského questu, ale... Tady v tom případě je to mnohem snazší. Proč to dělá takhle? Kdyby věděl, já jsem na to přišel náhodou od toho hordáka jednou. Krásná tuská reputace. Teď to nejblbší, co tady máme všechno dělat. Primal Sportance, Allies Healed, Liberate and Overflow. Tak nějak tak uvidíme.
To je ono? Jo, počkej, já vím. To nějak dopadne. Tadyhle je Primal s Portal Mikrom, ale tadyhle je to. OK. Už mona. Tamhle máme na heal věci, pojď. No, tak pojď taky. Teď je nevýhoda být kapinku Protection Paladin, sice nechcípám, ale... Jenom to dlouho zabijím. I se svým item levelem. Počkej, já potřebuji, daj time rift. 6 minut, super. Takže jakmile tam bude trojka. Jo, odpovídá to. Tak budu hledat time rift. Co je? Co to za píčovina? To bylo dramatický. Tady asi nemusím být. Crucible Guardian Slain, to je on. Kdyby tady nebyla ta reputace za iskaráky, tak se jim na to ani nevyseru. Úžasný, co je tohle? Jo, to musím sejmout. Co tam je dál? Nice. Tak, co dál? Tam, ježiš, ty vole, já na sebe natáhnu tolik shitu. Jenom kvůli jednomu portálu, blbýmu. Není tu někdo? Není, bohužel. OK. A tady to aspoň jde hned, OK. Tamhle to je ten Howler, co potřebuji, ale asi tady taky koukám. Tamhle toho healnem. 4 minuty, nemáme moc času, že se sem budeme muset vrátit po time riftu. Počkej, já použiju rovnou tohle, aby jsme dostali zaručenou odměnu. Banda, a co má s nímhle dělat? Grand Theft Mamot, a co má s ním dělat jako? Já vůbec nevím, co má s ním dělat. Já fakt vůbec nevím, co má s ním dělat, odvezu? Asi jo, ne? Jo, return. Taky bych potřeboval vidět, když měl... Kde to je? Tady? Co je? Protože mě to ani na té mapě nějak nechodilo. Počkej, já zničím aspoň něco. Ty vole, ty si pošuk. Je aspoň jeden quest hotovej. Budeme hledat ten time rift, než tam se dopravím a to do... Ty, kdybych aspoň viděl, kam mám jet. Nice. To je hezká reputačka.
Takže vidím, že zase, já to budu muset příště udělat tak, že hned jdu do Zareleku. Já vidím, že zase nic nestihneme, tyjo. Obzvláště, by the way, tady jsem našel nějaký recept na nějaký toy. Mohl bych to prodat, ale možná se naučím někdy tailoring, takže kdo ví. Každopádně, něco málo jsem udělal, jenom jsme nereturnili mamuta, ale já potřebuji spíš ten time lift. To je pro mě důležitější teď. Cože? No nejde. Apple Bost. Počkej, co se to děje? Co to je? Chceš mi říct, že někdo nejde time rift? What the fuck? Že to je snažší, když se naportím takhle. Co se to děje? Time rift byl teď na čase ten time rift dělat, tyjo, protože to vypadá, že už to jako content začíná pomalinku nějak upadat. Je to zajímavé, ale máme tam spoustu kosmetiky ještě, který bych docela rád to dobral. Ono totiž bude rychlejší, jo, hala, hala. Ty vole, to je hodně zajímavý. Time rift to bylo něco jako Big Dick, vždycky hned plný. Asi to budu dělat víc offscreen. Nafarmím prostě prachy, vám je to jedno, že jo. Protože ve výsledku pro vás je to úplně to stejný. Jenom tam přijdeme z many. Pokoupíme odměny společně už samozřejmě. Ale vypadá to, že tyjo, co to? To jsem ještě neviděl. Že by time rift byl takhle jako prázdný. Grupujou ho. Hodně ho grupujou. Vidíš? Podívej. Jenom tentokrát žádná grupa nebyla. Time rift se právě grupuje, jakož je to hodně, hodně snaží. Na ty maximální odměny, jo? Jo, jde udělat solo, ale nemáš třeba, neuděláš fialku, si myslím. Já jsem nejdřív, jako úplně jsem to nenafarmil, no, když jsem to dělal jednou solo. I když zase solo máš asi větší šanci na reputaci, no, jak se to veme, no, já nevím. Se divím, že tě Vovko stejně baví ten retail. No jasný. Tak jako je to aktuální content, já nehodlám hrát něco starého, kde se musím přemýšlet. Navíc je to nějak tak evolvuje můj jakoby paladin, že jo, takže... Takže tak, no. Tak nějak tak to beru. Já to beru jako evolvaci svého paladina a tak dále, takže nevím, chci znát, jako jasný, ten příběh třeba teď tady není úplně ideální, že jo, ale tak jako v jakým jiný expanzi musí zničit tadyhle košík smradlavých ryb, jako no. Když se ti to jindy poštěstí. Třeba tady jsem vždy dělal solo a vždycky max odměna, jo. No tak si měl štěstíčko, ty jo. Já takový štěstí neměl. Tak ale jo, ty jsi asi DPSku, ne? Já za paladina, já jako za protection asi neudělám tolik, no. Nevím, já si nějak tak jako přirozeně cítím líp, když nejsem sám. Mám to tak nějak raději. Spíš mě zajímá, jak to... No. Ale to je poprvé, co tady vidím takhle málo lidí, jakoby. Co mám dělat? Tentokrát to jsou kamarádi. Navíc občas je to jako upřímně... Co mám dělat? Jako házet je někam tady, nebo co? Vůbec nechápu, cože je to? To smurlok. Jako do vody ho mám hodit, nebo co? Do portálu, jo? Kdo ho má? Žádný portál nevidím. Ty vole, to zase něco nepochopím, ne? Tadyhle portál, jo, to je ono, time rift. Murloc safe, proč takovou dálku?
Ty vole, co děláš kozy, ne? To jako vážně? No, tak jako tohle bych solo dělat, ale nechtěl, jako upřímně. Tohle jsem ještě nikdy ale nedělal. Počkej, ale on to umí na tom, ale... On to umí udělat na Mountovi, ale... Když ho sbírám, tak on se takhle to... Víš co? To je takový napůl debilní, upřímně. Vidíš, takhle to hezky stoupá samo. Počkej, ono to je i tady. Proč chodím takovou dálku? No je to tam. Co kecáš, jdi tady pod... Co se ti na tom nelíbí? Aha, tenhle se mu nelíbí. Zajímavý. Jesus. Děláme to tu Je, ty táhnou bombu, to je hustý. Navíc je to takový zábavnější, když to dělá víc lidí, že tady vidíte právě, že takhle táhnou tu bombu a td. Psal se mi to líbí. A jak jsem řekl, nemusím se tolik snažit aspoň. Že tak. Říkají, že musíme naházet všechny. Tak tohle to byl asi jedna z těch nejotravnějších věcí, co jsem tu kdy dělal. O, dobrý. Ale za to hodně esencí. Jo, teď bude jenom farmení zase, že jo? Co mám dělat tady? Heal... se jmenuje. Bomba. Heal... Další, jo. Třetí, lol. Taková rodinka Murloku. By the way, hrajete někdo Resident Evil? Mojoka teď hrála sedmičku. Já se tady těch her docela bojím. Ono má pro strach uděláno. A ono, když si tam zvyknete na ty... Typický jumpscare, jako Resident Evil 7 a 8 fakt nádhera už. Super, to bude, oh, počkej, co to tady máme, co ty máš zač? Počkej, ty co jsi mi přinesl? Tuj kurva, ty vole. Nevím, co to je, ale... Počkej, to dělám sám, to je lepší, když mi to pomáhají s tím lidi, za to mám víc reputací. Mě zajímá, co chtějí všechno mě vymyslet v té sezóně 4 hlavně, protože sezóna 4 je jenom takový placeholder, než bude nový ten, tam prostě nějak to nepokročí v ději, že jo, tam nebudou questy. Jsem zvědavý, co nám vymyslí za content, aby jsme to přežili. Co to tam svítí za šmejda pořád, masiv treše. Co jsem koukal, co by mělo být v té sezóně. Budu revizitovat raidy, takže to je zajímavé. Ale aspoň budeme mít čas dodělat všechny contenty z Dragonflightu. Hm. OK. Tohle je easy, jenom blbě, když tu je víc lidí, tak... Tak je prostě problém, že si na to šlapeme. A tomu ještě nedošlo, že se to stačí jenom dotknout ten s tím. Paladin se s tím snaží fajtit, OK. A, fialka. Teď už jenom farmíme reputaci, ta poslední, to je jenom farmení reputace, o zabíjení věcí a tak dále. Prostě pobijte to co nejvíc, nebo se minimálně aspoň ty věci dotkněte, ale to zabijou jiní. Disoriented.
4 si chci koupit na Xbox. Jo, Resident Evil 4 vypadá brutálně dobře. Udělali to fakt brilantně. A to je styl hororu, co mám rád, že to je takový to lehký psycho. Že to není dělání čistě na lékačku, ale vypadá to fakt brutálně dobře. Tyjo. Ale jako i ona je sedmička není špatná, ona byla jenom to, prostě jsou tam nechuťárny. Osmička je o něco lepší, co se týče těch nechuťáren. Ale jako... Já když jsem to teď po dlouhé době všechno viděl, vypadá to dobře. Ale čtyřka vypadá teď jako Holy Grail, no. Ono celkově všechny ty remastery udělali moc hezky. Into the Rift Azmerloth. Počkej, to bude s těma murlokama, ne? To je sranda. Oni jsou jako vládci Azerotu murloci, ne? Jo, je to ono nebo ne? Jo. Gul'dan, místo Gul'dan. Gul'dan je vlastně i ten pet, co můžete mít. Tipný, teď jsem zkoušel State of Decay 2 a já jsem mu to normálně večer bál. Ale ono to je jenom, když si zvykneš. Proto hry streamuju, já se pak tolik nebojím. Jsme to dostali, ale kosmetik! Heretic Gale, tyjo, a to vypadá brilantně, brutálně. Na pinku mi vadí ta fialová, ale vypadá to jako takový old school tyhle věc, dobrý. Heretic Gale. Trinket, co nás nezajímá, to je na sell. Dobrý, dneska nám padají docela kosmetiky, hezky. Nebo ba, měl jsem takový pocit, čili, jaký chápu, počkej, State of Decay, já vím, co to je, ale... State of Decay, to je arkánovka spíš, ne? Jo, to je tohle. Ježiš, já si pamatuju jedničku, já jsem tam měl nějakou tmavou chodbu, myslím, a do... hned na začátku, já nešel jsem. A State of Decay by mělo... State of Decay by měla být spíš funny věc. Taková arkádovka spíš. Ale je to jedna z věcí, co jsem kdysi chtěl hrát docela. A mě upřímně moc zombie hry už nebaví, jako... A když nevíš, jakou udělat hru, udělej zombie hru, no. Vděčný téma. Fish. A už nás zbývá jenom 4 věci. Co je tohleto, jo. Ty vole, a ona je i trojka. Kde to mi dá? Fuj, to vypadá hnusně, nebo bude, ty. Ty vole, tam je mazec. WTF, State of Decay 3 je normálně zmutovaný, když si vyhledáte na Google. Normálně nějaký zmutovaný jelen, ty vole. Jo, ale jedna věc, co developeři často nedělají, protože to je pro ně asi těžší, že jo, snaží je udělat zombíka, jak chodí v rávoravou chůzí. Ale udělat Undead Animals dobře, to je creepy. Teď tady vidím State of Decay 3, když si zadáte do Google na obrázkách, tak je tam normálně to hnusný jelen, nebo co to je, to je jako fakt docela mazec, no, jako vidět zvířata tyhle v zombie formě je, všelijaké, že? Co je tohle, use unlock this appearance? Budeme hezký, tyjo, další appearance, super. Co je tohle? Sorodomy letter, co s tím můžu udělat? 1000 reputací, cool. Ještě nějaký klaster by tady měl být někde. Tady za to si něco můžeme koupit, box, počkej, já to musím zase všechno. Teď já tak nesnáším otvírat ty věci, ale máme další věc na reward, to je dobrý. A ještě by tady mělo být něco. Myslím. Tohle? Jo. To už by mělo být všechno.
Úžasný. Koukneme se, kolik máme peněz. 3000 máme na nějakou hezkou odměnu, něco si jdeme koupit. Jak to je s reputací? No, to bude ještě chvíli trvat, ale... Vzhledem k tomu, že to můžete dělat každých 45 minut, tak to není tak těžký. Co si koupíme? Že bychom si konečně koupili toho zeleného, když já mám oranžovýho. Jeepers. Jeepers, ale tolik peněz mi nestojí. Co to je? O, ty vypadají dobře, ale... Ne pro mě teď. Ježišmane, tohle vypadá jak nějaká nemravná hračka. Ty vole, to je tak úžasný, že si na to uděláme týmok. Uděláme si nějaký pervert týmok. Ty vole, to vypadá tak uchylně, že na to tyto Blizzard zakáže. Já bych se nedivil. Co je hezký brutální štít. Myslím si, že k tomu kladivu, co nám padlo, by se hodilo. Jednoznačně, obzvláště, když tady je kladivo takový. Consuming Claws. A tohle to je, jo, je to Sword, zaplať pámbu, to vypadá dobře tohle. To se mi líbí, jakmile to má blištítka nebo se to hejbe. Ale půjdeme asi od nejdražšího, zatím vede ten mount. Vždycky choďte od nejdražších věcí, nebo já. Jako obyčejný Gryfon za trojku se mi nechce. Tohle je hezký. Tohle je hezký. A tohle. Tohle bychom využili. Tohle bychom využili tady s tím týmogem. To bude ladit jako dobytek, ty jo. Jde to zoomnout? Tohle to bude k sobě ladit. Sice tady ten nej tak steampunkový jako snad částečně jo, ale kromě... Mohl být víc steampunkovější, nemuseli tam dát ty kostry. A tady to je zase moc fancy. Takže tady ty dvě věci budou k sobě ladit potom. A co ty máš? Počkej, ty se hýbeš, ty jsi nějaký. Jo, Gildan, toho máme už, toho nechci. Jo, tohle je ten druhý albatros, co mi chybí. Tohle to je jak nějaké... Kde berou inspiraci? Všichni v tom vidíme Pokémon, ne? Ta Bart mě moc nezajímá. Ale taková docela decentní sekerka. Výjimečně ji drží docela dobře. Že ji nedrží tady za půlku vždycky. Tohle je taky hezký, ale já chci udělat nějaký úchylný týmok. Co je tohle? Horglass, to nějak nechci. Co tohle? A... No je tu dost věcí na pokoupení, teda upřímně. Ježiš, zase nějaký drak, ty vado, to bude. No ale hoši, já budu asi farmit víc offscreen, protože budu farmit víc peněz. Cože? Čiž, to je Sword. Konečně nějaký meč, co je docela dlouhý. Pol arma. Ha. No nic, koupíme asi to, začneme mountem. Ne? Jelikož mám oranžovýho, koupím tady toho 24 attempts, no, to bych neřekl, já jsem ho prostě koupil. Počkej, kdo ho mám, abych ho nevyhodil. Já už mám i toho oranžovýho, já nevím jak se jmenuje, ale tak když máme to... Počkej, on mění barvy. Zase mi to nebo mění barvy. Proč jsi mi zmizel? Kde jsi? Má být zelený, ne? Já ne, že bych si stěžoval, ale nemá kapinku jinou barvu. To mě očorovali normálně, mě do mě prodali nějakého čínského. Čínská kopie, proč není zelený? Či není to tím, že není na světle?
Stojá. Ne, nebojuj se mnou, ježiš, ne. Divný. Vy mě normálně čízli. Vy mě normálně... Co to tam je? Nevím, jaká je skinka tady vypadá. OK. Takže oši. To je podle mě tou tmou, co tam je na světle, bude zelený. No já doufám. Oranžový ho už mám. Ježišmane, Grand Hunt, na to kašlu. Půjdeme dodělat tady to, no, bohužel. Nějak se mi nechce, ale... Já vidím, že zase dneska neotevřu to. Vidím, že zase dneska neotevřeme Zarale kavernu, bohužel. Já na to prostě ne, příště, až bude stream, tak prostě hned vlezeme do Zarale kaverny, protože jinak nevím, no. A musím začít tam. I kdyby tady byl mount zadarmo, tak ne. Půjdu hned. Hned tam. Ale co tohle? Zbytečný. Ale já vám slíbil ten jeden dungeon, co? Jenže já vidím, že to bude fail. Bude zase fail. A nejdřív chci udělat ještě ty tuskary. By mohl ještě popnout. No, ty nepopnou. Takže, hoši. Co tady máme ještě? Mlč. Co tady máme ještě dělat? Allies healed jenom a já returnout toho mounta, ok. Zaorále kaven stejně nestojí za nic. To je podle mě to utmout, jo. No, ona sice nestojí za nic, ale já ji bohužel musím udělat kvůli reputaci. Jinak já se těším, až se vrátíme zase do Warlordu, někdy plnit old school věci. Old school kosmetiky plnit. Počkej, musím udělat ještě tohle, jo? Už jsem myslel, že už mám hotovně. Zaorálek kavern. A nebo se tam ještě podíváme. Asi bychom se tam měli podívat, ne? Už to slibuju hodně dlouho. Co tady? Tamhle ten má, okay. A co je tohle? Allies heal, okay. Jinak Adoku, proč mě ještě baví to retail? No co já jinýho bych tam dělal upřímně, já totiž to... já totiž dělám dungeon a tak dále, zkouším dělat leaderboardy jakoby v tom, no leaderboardy, prostě postupovat v Mythic Score, takže ono jako... Ono proto no, což jakoby v nějakých těch... V jiných věcech moc není, no. Pojď! A kde je ten týpek? Támhle, tak. Předpokládám, že ho stačí to, ne? Dovez domů. Co mám udělat? Je to raz chrubo... Wait, what? Jak jsem tě měl asi sejmu, když mi jde? Ježi, tohle to podobný questu už byl kdysi. Že na mě tak, já už nevím, v čem to bylo, ale... Jsem škodolibý, radši dej dungeon, kde se nasereš. No, to asi jo, no. Počkej, já zase něco nechápu, jak ho mám shakenout, já jsem ho neviděl toho týpka.
Jo, on jde automaticky, tak a já potřebuju... A najednou tu je nějak moc lidí, tak... Jo, jo, tadyhle. Jo, dobrý, stačí jenom na něj kliknout, OK. To zase těžký nebylo. OK. To je easy chill quest, OK. No má to tady. Kamu ho máš dát? Tady k tomu týpkovi, jo? Vem si ho. Tak. Jesus. Reputace, reputace. Co je tohle? Sword, blbost, blbost, blbost. Aspoň budou zlaťáky. Allies healed. Nevidí, jo, Alios. Tadyhle. No, je 4 z 6. Jste škodolibé kurvičky, hoši. Chcete? A já se dneska nenaseru, já jsem si dal šlofíčka po příchodu, takže dneska se nenaseru. Doufám. Nice. A jestli mě nevšim. Tohle vyšlo velmi výborně. To je někdy nás budou čekat ty lítací questy, tady vůbec se na to netěším, to je taková blbost. Vnucený content. Výborně. Skoro 1000 reputací, tyjo. My myslím, že musíme být s karama před levelem. No ale ani ne 5 kilčo. Ještě tady jsou ty furblogové někde reputace a tady to nevím jak udělat upřímně. Cleanse Ozin Decay. Abych to rád splnil, ale já prostě nevím, mě to nějak nepremává. Výborně jsme nafarmili tu skárky teď. A já jdu hledat pomalu Dungeon. Jenom ještě jednou zkusím tamhle ten Decay, mě to nějak nefunguje. A jako tuskaři se levelujou velmi easy, jo. 22. Za chvíli budou 23. A já ještě chci nějak znát tu language těch foodblogů. Já vím, že něco bylo i v Shadowlands, že jsem se musel učit nějakou language a... Prostě konec Shadowlandsu mě nějak, já nevím, nenatchnul. Tak, počkej, já jdu mezi tím hledat, co kdy tam byl náhodou ideální grupa, tyjo. Co kdy jsem teď přišel o star grupu, tyjo. Zkusíme ten Dark Harsicket, trvá je tu 23. Oni taky mě musí vzít, že jo, taky musí ten dungeon popnout. Tak, počkej. 23 nějaká ideální, 23 hero, no to já nejsem. Tady je 23, má krásný Mythic Plus score, by mě mohli carrynout, hoši. Nebo kluk, teda je asi. Hele, 24, ale to já nemám 23 předtím, já nevím, jestli se mu to nebude zdát na druhou stranu. Co? Jestli jsou dobrý, tak... Tady budeme čekat takovou dobu. A nemusí to popnout. Tady už nic není, tyjo. Nebo Wakers 24, ale to už docela bolí do pintíka, ta 24. Já nemám finishlou Ataldazar ani 22. Takže Ataldazar je takový bullshit dungeon teď, tyjo. Ne, proč jsem vlastně 22, ne, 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 ne.
Ne, on mě invitenul tady ten. Oh, ještě ten je carryovaný, ten má úplně low meeting score. A tady ty ne, OK. A tady už to je. No dobrý, tak jsem našel aspoň jednu věc. Čili to není co chce, ale já potřebuju takový... Jdeme do dungeonu, tady ten world class jako je divný. Tak jo, jdeme se nervovat, hoši. Ježiš, na druhou stranu, je pravá strana. Someone's been killing the Sandalari trolls here, and it's too dangerous for the Explorers League to enter their temple until something's done about it. Get in there and root out the cause. Dáme si buffíky. Začneš hrát tu housku. Dáme si Howling Rune. Dáme si fajlku. Okay, damageově to vypadá sexy. Mata, ale to mi přijde jako nejtěžší dům pro... jak kdy, čověče. Chcípaj? Zbytečně jsem vyvejstil, ty vole. Tak pojď. Defensive. Break line of sight. Já jsem chcíplej do prdele. Tady on docela dobře kouše, no. Tady se pozná, jestli máte dobrýho healera, no. Jsem si neuhlídal defensivty spely. Defensive. Break line of sight. Dobrý. Teď bude nejtěžší i doprava. Já jsem nikdy nedošel s pagem na
Větším pičku chodím, zásadně se mi co znám. Já neznám nikoho, já nemám kamarády, takže mi to je. Oh, fuck, defensive. Dobrý. Doufám, že nepůjde po mně. Dobrý. Tady jsou v obě dvě ty strany blbý, na levo a napravo. Ale ta na... Ježiš, to je debil. Kolik měl? Druhý DPS to tyhle. To je debil. A jako může se stát, no. Ta strana tady nalevo z tohohle pohledu mi připadá víc manažovatelnější než ta napravo s těma tankama. Tady to mi pořád připadá víc manažovatelnější, upřímně. Jo, 22 je easy key, jo, ale... Já tam nechci brát víc to, prostě to uděláme slow and... Nebudu dělat větší grupy. Mají hezký, no jako, no, damage není špatný, hezky vyvážený bych řekl na tady ten klíčik. A sakra. Prdele! Počkej, tak si to pojistím, oni jsou daleko, já je nechci brát posobně. Pojistíme si percentáž, že bychom nemuseli dávat možná middle Dina. Já jsem nechtěl ztrácet čas, víte co. No tak do prdele, tak stejně chtěl, teď budeme mít double tady ty no. OK, teď to hodně bude záležet asi na panu healerovi, jestli umřeme nebo ne, ale jako healer dává. Cítím se bezpečně. Cítím se komfortně, necítím se, no OK, DPS jedno selhalo, to nevadí, tady jsou blízko, to je 5 sekund zblízka, jo. Horší je to třeba ve Wakecrest Manor, tam když cípnete někde za půlkou tyhle, tak celou půlku dobíháte, OK, teď už kapinku dostávám na pindíka, bolí mě to, štípe mě to, zřejmě infekce, nevadí, ustál jsem to. Tady ty týpkové jdou vystunovat, bohužel to bylo k ničemu. OK, kapinku dostáváme, není to úplně ideální, když umřou za stolik se neděje, i kdyby umřeli všichni, je to 20 sekund zblízka. Důležitý je nestratit agro, honem já nemám nic, jsem v třetí, healuju, dohýloval jsem se, fajn, dobrá grupa. Přežili jsme, pořád jenom dvě smrti, minus 10 sekund, je to fajn. Jenom, že ty... Dobrá, už by mohl cípnout páníček. Podpoříme healera, pokud neumřu, podpořím healera krásnými slovy VP healer. Zbytečně jsem dal Divine Toll, ale už jsem se jich chtěl zbavit. OK, healer to ustál, dobrý. Healer si zasloužil ty odměnu, nestrácí manu, což je fajn. Řekl mi thank you, ty. To znamená, že jsme kamarádi, teď jsem zvednul jsem morálku v týmu jako správný lídr. Každý protection paladin si musí vážit svých healerů. Teď on se bude snažit to neposrat, aby dostal další cookies. Umy zkoušený. Healera musíte toho chválit. Vyvat, počkej. Dobrá grupa. Jako je to 22, jo, to není 23, jo, nebo 24, ale jako hezky progresuje. Progresuje bez smrtí, celkem sympaticky.
Pokud dáme druhýho bossa, myslím si, že to je celkem real. Třetí boss je easy, to je ta zlatá děvka. A čtvrtý boss, poslední, je ten nejtěžší. No. To jako... Jak to říct? Dinosaur není tak těžký, ten je spíš těžký pro mě, abych tam ustál tento kousnutí do pindoura. Druhý boss taky není těžký pro mě, to jde spíš pro ty DPSka, aby nechcípli. A jinak nejtěžší je poslední boss, no. Tam kapinku mám problémy, asi bych řekl. Jakož nevím zrovna, jak ho vždycky pozicovat. Jakož ho nemám tolik nahratýho, protože grupa se většinou rozsype. To je fajn. Má to dobře. Co se to stalo? Co se to stalo? Healer, healer! Nedostaneš VP healer, jestli mě necháš umřít. Oj, what the fuck, co to... Co to bylo kurva za damage tady to? To stihnem. Jestli budou backovat, bude to super, backujte. Backujte, natáhněte zpátky, až nepřijdeme o HPčka. Back, nechcípej to Niku. Já nechápu, že občas nastakují tolik hromadu damage, no, první vážnější smrt, ale není to tak big deal, jenom big deal jsou to, že to nedotáhli. Dobrý je to občas dotáhnout zpět, aby se nestratil progres na HPčkách. Jedno, že umřete. To zase tolik nezáleží, těch 5 sekund tady v tom, je to blízko, jo. Problém je to, že se přijde o ten progres. Ale ještě jedna vejva, nejtěžší grupa je hotová, takže Jesus. Sakra, jsem vystunoval někoho jiného, ne? Jo. Aha, to není tak zásadní, oni to hezky smázli teď, takže... Celkem fajn. Máme pojištěný teoreticky procent. Počkej, oni nechci, ježišmane, abych je natáhl, to nebyl dobrý. Teoreticky máme pojištěný procenta kapinku, že bychom nemuseli zabít, nejsem si jistý, jestli to bude stačit, ale no, uvidíme. Bychom museli zabít tamhle tu grupu, abychom nemuseli dávat middle dino, si myslím. Defensive. Tady budou ještě takový dva steltáci. Jsou tady, no. Já kapinku stáhnu, ať ušetřím agro. No, pojď se zpátky, Joši. Jako tady ty smrtě tak nevadí, pokud teď nechcípnu. Potřebujeme regroupnout. Vidíte, takhle se to občas dělá, protože se regroupne. A nepřijde se o procenta, jo? Co mě IKáčklo? Pořád tady ty smrti nejsou tak jakoby big deal. Jenom ať je stáhnu, ať se nepřijde o HPčka. Je úplně i káčkli. Nevím, jak je to možný. Co to kurva je? Ne. To nevadí, to pořád bude fajn. Boss je na 3 minuty, tam ta grupa taky, ale to pořád bude in time. Ale nechápu, co mě i káčklo. Fakt nevím, co mě IKáčklo. Když jsem byl full a nejednou IK. 3, 6, 9, jo, to je v pohodě. Tak pojďte hoši, jdeme, pojďte. Tak.
Že mi použili to, je, to nevadí. Watch your step. It's too far away. Watch your step. Si musím šetřit Divine no, Avengers Shield, kudy. Watch your step. Kudy, já nemám kdy se nutkání ho použít. Půli interruptu, dobrý, interrupt dál. Počkej, heal, to je healer, že jo, tohle. Jo, dobrý, healer je se mnou. DPS by měly zničit totemy. Dobrý, healer krásně interruptuje. Super, phase 2 byla velmi rychlá, výborně. Teď už nikdo interrupt skoro nedal, což je velká škoda. Ještě jsem to jen tak zachránil tím Avengers Shieldem. Asi teda budu nechat Avengers Shield pro jistotu. Škoda, že teď nedává někdo interrupty. Je to poměrně škoda. Já než ten shield vykástím, tak to občas trvá, no. Teď je dělám jenom já, tyjo. Výborný. Dost času na toto dokončit. Dobrý. Výborný. Jenom nevím, jestli nezabít tamhle a nemusíme Dinos, ale tak. Oni by na to nebyli připraveni a koukali by tank, otazník. Teď by bylo dobrý dát double pack. Možná nikdo nechcípne teď, nikdo nedělá interrupty, škoda. Dobrý, teď interruptovali. Mně se to nezdá, ale ty interrupty jsou docela celkem zásadní věcí. Ale zatím paráda, nikdo nechcí. 23 sekund to je asi tak 2 minuty dolů, což je celkem už asi škoda. Dá 23 smrtí. Dáme double pack na ty Dinos tady, tyhle jsou jednoduchý. Tyhle jsou takový děsně zpomalující šmejdi malý. Pochcípejte už konečně. Výborně. Double pack. Nechcípat hlavně, pět radši. Healer má pořád dost many, takže fajn. Okay. What? Oni ho nechali zakřičet, jo. Ježíš, mane. Ne, mě to nenatáhne. Nevadí. Tohle jsou takový zbytečný inter... Ty vole, ne, Ondřej, prosím.
Ty vole, malé. Tohle jsou hrozně zbytečný časový prodlevy. Ale tak, dobře. Myslím si, že Dinos možná nebudou potřeba. Tady musíme vzít tohle toho, pojď. Uvidíme. Pojď. Oh shit. A pohlídám tohodle. Tady by nebylo dobrý dostat fear. Tak bych to neříkal, co? Já musím dát shield. Ne, nemusím. Musel jsem. Proč neinterruptuju, pro boha? To není tak těžký, ne? Stačí neinterruptovat něco, pro boha. No a tady víte, že já jediný interruptu, 15 interruptů, pro boha, interruptujte, pro boha, teď to není tak těžký. Chcete vypnout na blbý pterodaktyly, jste blbý, teď jsou x let mrtví, ty vole. Ježiš, interrupt, no ty vole. Pro boha, teď to není tak těžký, oni nezvládnou double dyna. Jsem dal 15 interruptů jako jediný. Ale bože, zbytečně jsme tady nabrali tak minutu, si myslím. Z těch blbých interruptů. Jsem rád, že tam hodil ten details, protože tam bylo vidět, že já jim zdával interrupty. Se obávám, že jsem to možná posral na začátku tamtou grupou. Že to stejně nebude stačit na místo double dynos. Tady jak jsou. Že jsme měli už udělat i tamty rovnou. No uvidíme. Minimálně to snad aspoň dokončíme, abych měl aspoň 4 dánečního to. Ty vole. Já jsem je přechválil. Já je normálně přechválil. To už nebude in time. Počkej, zvedněte toho šmejda, ne? Co vyvádějí, pro boha, jsou dementní? Já si myslím, že zase chcípli. Já jsem neměl dělat tu dodatečnou grupu asi. Jako kdyby jsme, no. Jdeme do Zaraliku. No a když ono bude 10, no. Hele. Hmm.
Já tam udělal asi zbytečný ten půl, to nás stalo nějaký čas. Na druhou stranu, vyvejstit tolik interruptů, vždycky se jeli ty double packy těch dinos. A jsem rád, že to tady ten týpek udělal. Tady jsou, já nevím, jestli to tam vidíte, možná to vidíte, to je asi jedno. Ale já jsem udělal 15 interruptů, druhý byl nějaký Onikojima z 6. Třetí byl Rob Priest z 5. Ostatní dva neudělali ani jeden interrupt. Šmankote, já taky ale už nechápu, proč to lívou před koncem, ty vole, tak aspoň jsme měli, mohli mít progres na dungeonech, ne, do pytle. Ježišmarja. Já nebudu chodit na livestreamech ty dungeony. Ale ustál jsem to, ale už jsem viděl, jak už to na mě začínalo jet zase, jak jsem viděl, že nedávají ty interrupty na Dina. Na Pterodactyl, oni se nechají zabít ptákem, který je 60 milionů let mrtvých, nebo co ty vole. A to je 5-sekundový fear, jo, pro celou grupu. A dvakrát, to je jako kdyby někdo umřel, ty v podstatě. Tam na začátku, a když se chcípne na té pravý straně, to není tak šílený. Stačí, když nepřijdou o to agro a stáhnou ho. Jo, to jsou malé sekundy v podstatě, jelikož je to blízko od spawnu. Ale to je... Ježiš, já se sem tak netěším. Tak jdeme nakuknout do Zarale Cavern. Kde je tady líták vůbec? Já tam nechci chodit po svých, mě to tam nebaví. Tam poletíme nějakou dobu, co? Off the track. No nic, jdeme sem. No, Zarale Cavern. Kolik mají vůbec ty blbý krtkové toho? No ještě, že to není aspoň, ještě, že to není 25 nebo 30. Já nevím, kolik potřebuji na ten, na to lítání, já už to zapomněl zase, já myslím, že musím udělat jenom kampaň, ne? Jak se to jmenovalo? Path něco, ne? Pathfinder, Dragon's House Pathfinder. Embers of Netar, Explore Zarale Cavern, Buried Vault, to nevím, co je. Tam někde bude asi. Embers of Let. Complete the following story as unique up to and inside the Zarale Cavern. Aha. To ještě bude chvíli trvat asi. Vůbec nevím, tyho, tak co tady budeme dělat. Tady to jsou obyčejné questy. Evidentně s nima reputaci asi nepotřebuji, abych všechno otevřel, že ne? Já tady není takový ten pohárek s questem, takže fajn. No, Mechagon to bohužel není. Třeba, že tady je něco, co mi chybí asi. Tady to evidentně nemám. To bude ono, ne? Tak, jdeme sem konečně něco dělat. Slime, ježiš, jsem slime, tyho, to je sračka. Je tady nějaký questík. Byl zase nějaká blbost, že jo? Use watering pot on 12 enchanted shrubs. Okay. Celá ta storylinka v Zarale Cavern je tak na hoďku. Jo? No, abych řekl, že jsem to už mnohem díl. A já dělal sidequesty. Jaké odměny jsou za ty mythic dungeony? Děláš takový achievementum nebo jenom gear? Teď už jenom gear a taková prestiž. Já už bych to nemusel dělat. Jelikož já jsem chtěl udělat celkem 3000 mythic score jenom, že bych ho měl jednou. Ale je to, nikde to zapsaný nějak fest nebude jakoby. A každý týden máš šanci si vylutit nějaké 483 item pro tvoji klásu. Jo, a i ty 3-4, že mám, no.
Je to teď už je to, jako už bych to nemusel dělat, teoreticky už bych mě stačilo čekat jenom na season 4 teď. Jakož, tak no. V podstatě už bych nemusel, no. Počkej, vypadni. Tady musím nějaký to laso používat, ne? A já musím chytnout, abych je vyslajmoval, ne? Co tohle? To taky? Ne, já musím nejdřív gádernout tuhle tu pitomost, že ono, to je, a teď to musím použít na ně. Jo, takhle. Ty jsou hodně blbý questy. A to je vidět, že to je blbá lokace, tady prostě lidi nejsou. Než to v Nasjataru a Mekagonu byli lidi pořád. Nasjatar a Mekagon byly moc dobrý lokace, protože tam lidi pořád farmili, i když tam být nemuseli. Tam bylo pořád co dělat. Ale tady to evidentně... Já už jakoby ty nejdůležitější achievementy z Mythic Plusu mám, takže skutečně teď už to dělám jenom... Jenom tak, už je to pro mě jakoby zbytečná věc, ale tak ten gear chci a... Prostě vždycky chcete mít co nejsilnější, nejvíc hezčí postavu, no ale... Říkám, co se týče... V podstatě bych mohl spíš skillovat teď raidy, no a tyjo, ne, jako nevím, jestli se mi chce, tyjo. Ale tyjo, někdo tady dělá quest, oh shit, oh shit. Jakmile je tady někdo jiný, tak to znamená, že se budeme prát o ty šneky. Což je vždycky BS. A tentokrát, no, jak už tu nikdo není v té lokaci, tak je to o něco příjemnější. Monument maintenance? Ne, to co s tou elektrikou? Hej. Jinak, ne vlastně. Úterý je zítra. Zítra bude Shogun seriál zase. Nový díl, nevím jestli sledujete. Docela zajímavý. No konečně. Co je tady to? Glitter Collected. Jo, ale mě zadážně dostáváte nějaký taky ty materiály na upgradení gearu. Neměl bych to tady tudy proletět, abych tam měl tu věc na obnovy. Ne, je to ono tohle? Ne, tady ještě něco má být, no to je jedno. Co tady mám dělat? Glitter Collector, tady ještě je nějaká Smelly Trash Pie? Kde? Je má být nějaký smradlavý koláč někde. Tohle? Co s tím? Je to jenom jako lootovací věc, aha, takže k ničemu. Dobrý. Já prodám tady ty blbosti, co mám v inventáři. Ne, to nechci. Doufám, že jsem neprodal žádný kosmetik, co? O, to asi ne. Okej. Co tady mám dělat? To jako mám, to je něco jako... Jo, chápu. Výborný. Miluju tyhle questy. Naprosto zbytečný lítání. To je něco jak musím zabíjet ty insekty občas tím lítáním.
No to je krásný. To bylo tak hezké. Počkej, tohle jsou jako zlí lidi. Ok, tady asi nechci být zatím. Počkej, tak kde mám ten quest starter? Tady někde musí být, ne? Tady je týpek Talk to Ember Tar. Mimirun Z, asi nemáš co? Co to je? To bude asi nějaký item, nebo nevím. Champion, we must get to the vault. The rest of you should go back to Loam, where it's safer. What? Between large snails, napíš, co to je, nevím, co to je teď. Evidentně to je nějaká head, ale nevím co. Besides, who are you that you think you are in charge? I am Scale Commander Emberthal, and this is Abyssian. Right. To je grupa. Drak, jelen, přerostlej a krtek, ty jdeme dovnitř. Mount? Nemám, no. Ale asi to můžeme farmit, Yogg-Saron, Ulduar. Pá to jak něco z Mechagonu, tyjo. Secrets of Azeroth, hala. A to je taky jak z Mechagonu. Takovouhle podobnou věc, ale myslím, že mám? Nebo se to farmil? Nevím. Repairs. Jo. Takže jak to tady máme opravit? Povídej nám, jo, quest giver zmizel. Počkej, já neměl bych to třeba jako chtít opravit tuhle věc, nebo to je quest? To je world quest, ne? Kramlik statue restored, ale jak? To asi mám teď fázu, počkej, co je tohle? Hezký mám headu. Čím on ji zahodí, jo? Aha. Moc hezký. Lehni a umři. Tady ty kuličky, tyhle. Dáme nějaký horďák, tyhle. No, co tady může dělat, i tady nic není. Je určitě možná rybař, jo. Já se snažím farmit, i když jsem hrál předtím, ale zatím jsem neměl štěstí. Malý drop rate, no jasný, no, na tyhle ty old school věci jsou hrozně malý drop rate. Si děláš srandu. Mounti se vždycky z těch raidů farmějí líp v moment, kdy je ten raid aktuální samozřejmě. Tady dole má být něco. Čekaj, půjde to číznout? Že bych použil Divine Steel? Jelikož... To by mělo jít, ne? Ty vole, nejde, což mi jde. Ono s Divine Steedem to občas jde čízovat tady ty věci. Jelikož to není jakoby mount přímo. Ale byly to. Tudíž ani Warrior nemůže, co to by to spadlo? Trinket, tudíž ani Warrior nemůže jakoby asi lípnout. Jakoby udělat ten jump, aby se dostal někam rychleji. Co za to dostanu vůbec? To vůbec není značený ten World Quest. Počkej, něco za to je, ne?
Nějaký pouč s něčím. Jaký měšec dostaneme. Hezky. 27 reputací se s těma krtkama, to si dělá srandu. Kde je ten pouč, co v tom bude? O, dalších 25 reputací, no to je moc hezký. Už se to aktivovalo, jo? OK. No tak to bylo výborný. Tak, co tady máte? Odklikáme. Buzz Orb Course. Jo. Tolik tu jich tu ani není. Tyjo, než oni to dřív dokecají, tyjo, tak já to budu mít hotový, tyjo. Lol, fakt že jo. Než oni to dokecají, tyjo, tak... Šup? Wait, what? Tady je nějaký hvězdičkář. To je zase Monument Maintenance. To snad ne, ne. Co by tady všechno chtěli za maintenance pořád? Co je, asi jo, asi s ním máme pokecat. Byl se I'm ready, ne? Vault Observation Executor, Fox, is online. Submit query. Hey, nice acronym. Fox. I'll have to remember that for one of my inventions later. I am Renan Corin of the Dragon Scale Expedition, and a really important specialist. Please let me in. Querent unknown. Access denied. Oof. Ibisian. You tried. If this place belonged to Neltharion, maybe it would let a dragon in. My name is Ibisian, son of Neltharion and the Black Dragonflight. I wish to enter. Querent unknown. Access denied. Roll. Huh? That's weird. We do not have time for this, Renan. Please get the door open. I am ready. Querent identified. Welcome, Scale Commander Emberthal. Wait, what? Well, what do you know? Why didn't you say you could open the door? Jsem mohli nějak ty dveře líp epicky otevřít a nejenom zmizet. Neltharion's safety measures. Only his high-ranking soldiers are allowed in. It would explain how Sarkareth gained access. Tak co bude teda? Hejbejte se, ty oni jsou pom... Nejpomalejší věc na tom jsou oni. Galakrond Klo, to je přece ten největší drák, co bejval. Jeden dráb, tyjo, Galakrond, no neuvěřitelný. A fragment of the boulder that killed Galakrond? What the fuck? Galakronda zabil, tyjo, kámen? Galakrond je hodně zajímavá postavička, myslím, že ho třeba doufám, že jsou někdy nějak... To je enormní drak. Fakt hodně enormní. A proto Drake Axel. Aha. Let us begin. Fair skies and... Fine circuit. What? Hey, how did you get in? Tezzeran, stop! I do not wish to fight you. I have my orders, Emberthal. I cannot let you pass. Go, tell Sarkareth we've been breached. Yes, sir. But what about you, Winglord? That was an order, Amythra. Come on. Of course. For the Sundered Flame. I don't well, what are you waiting for? End it. Tipci ještě tady vzadu. No. No more deaths.
I came here to stop Sarkareth and bring him to justice. Not to kill more of us. Aha, takže musíme tamhle dát přes zuby těm typům dalším. Ježiš, ty questy, než se aktivujou. Defeat. Jo. A kde? I will attend to Dezran's wounds and make sure he does not interfere. What do you have to report? I'm ready. Serve with honor. A tady máme nějaký poklad někde. Fox, initiate containment protocol. Compliant. Still hiding in Abyssian's shadow, I see. Kde to je? To nevidím, to má být poklad. Our conflict must end. Our people must unite. I agree. Unite as we were meant to. Bound to the hand of our father, Neltharion. The Oathbinder? Sarkareth, no! You will all bow to me! Uh-oh. Champion! I can't! You must stop him! Kdyby nebyl debil, tady ten taky použil proti mně. To bylo hezký efekt. Když budeme chvilinku trapně bojovat, on bude dávat spely, co už mě dávno neohrozí. A zároveň já nemám ani takový damage, aby ho hned vypnul. Tyvo, co to bylo? Jo! Kacína. To enslave us again with Neltharion's devices? That's how you would create unity? Já myslím, že mu dupne na hlavu, ne? Have you done? Our father calls to us, Embethal. Can you not hear Neltharion drawing us to Abarus? Telling us to take what is ours? You are not well, Sarkareth. Come with me. Perhaps Abyssian can... No! I will claim the legacy we were promised! Vox, initiate transport! Coordinates confirmed. Initiating transport. Tyjo, Stargate normálně, oši. Transportační kruhy. Počkej, já nehlídal tady ten týpek toho dnes rána. Tenhle ten. This is not over yet. Do you know where he is gone? Abyssian. He said he's hearing Neltharion's voice. He's going to Abarus. Whispers in the dark. This may be worse than I had imagined. But at least the Drakthir here are no longer under his control. Tady ty dva tu jsou, a kde je ten třetí, co jsme mu dali po hubě? Neříkal tady ten bro. Že ho bude hlídat, aby se do toho nezapojoval a nedovodně uteče, ne? Lol. Počkej, tak je to ta pičovina, nebo ne? Tyba, co mám dělat? Počkej, to je nějaký. Počkej, že to je nějaký ten... Use regular access console and solve the puzzle to open the Null Coaster. Jo, je, tohle mi chybělo, tohle jsem měl rád. Tohle jsem měl rád v Nazjatáru. Tohle jsem měl rád. Tyhle ty puzzlíky mi chybějí. To bylo docela těžký to moje. Ne, těžký, spíš dlouhavý to. Ne, hodně fragmentíku. Tak, a dej mi odměnu. To je ono? Ty vole, knowledge, a to je bomba. To asi nebude po každý, co? To je docela mi to tyhle takový flashback z Nazjatáru. Je. Yeah. No, tak mě to docela bavilo tady ty puzzle.
Nechceš do expit jinou postavu, když už v podstatě nemusíš jen ty mít ignáčny. Ne, proto mě expit nebaví, to já se počkám na Warband. Nebaví mě expit, bohužel. A myslím si, že by to, když jsem to zapnul expení Dead Knighta, tak to nebavilo ani ostatní. Nezájem. Kde je ten Dazran? Jak progresujeme v tom? Jsem myslel, že v tom progres tam víc rychlejš. Rapid Game říkal, že to je rychlý. A to jde z rána nechali jen tak jít, jo? Okay. Ježiš, no a já tady budu mít vždycky co dělat, protože asi se vrhneme na Treasures a podobné sračky. Lol, jak to je docela hezký, je to sympatický, jak si tu konfy sedí. Co je Warband? Warband bude to, že si jmeš, myslím, až 4 hrdiny, dáš si je do jednoho celku. A budeš je jakoby, tak jak leveluješ jednu postavu, tak by se měly levelovat další a stejně tak dostávat reputace a tak dále, jestli to chápu. Usnadní se tím levelování. A myslím, že i jiné věci, ale nechci úplně kecat, já jsem nějak nestudoval, jak to přesně chodí. A mělo by to být na tom, nějak jako, nějak tak. Že budeš mít 4 postavy v jednom celku a budeš je tak nějak levelit. Mělo by to být snažší pak. What treasures have you brought me? Ignore him. He has no claim to my father's possessions. Is that truly the matter at hand? Who is the rightful heir to a legacy of deceit, control, and fear? So you did find something. We did. And I destroyed it. You had no right. I had every right. So long as that device existed, my people would never be free. What has she done? While you two bicker like petulant whelps, she did what was right for her people. Let go of the past. Že to je zase to, že žena je silnější než muži. Že žena přinesla rozum mezi mužský rozkol. Blizzard stav. A radši bych věřil tady těm dvou týpkům, než těm teda. Nikdy nevěřte Jelenovi a tomu druhému. Tak. Co to je? Sebalín. O, 2500 reputací, to se nám teď actually hodí. Prej hodinku, já ti dám hodinku. Renown 8. Abyssian. Boom. I think a smaller force of just you and the champion is prudent. No need to involve any others. Off the track, tady máme od za quest. Tady je side. Award ally. Mě nějak bohužel ta storyline tady s těma drakama zase až tak moc nezajímá, nějak tak jsem jí odhadl. Co je v tomhle? Lost map. Jo, tady budou nějaký ty digy, že jo? Ještě jsme dostali nějakou reputaci, ne? To už mi dalo automaticky asi, že jo? OK. Ale nakonec jsme progresli v tom Zaraleku, tyjo, takže asi GG, že jo? Dobré. Jenom bohužel to není to, co jsem chtěl úplně. Že zase mám plný itemy. Pryč, pryč, pryč. Pryč. Tyjo, tady to je na to, ne? Knowledge. Já mám nějakou enchant knowledge zase, že jo? 4, lol. Nevím, to do něčeho nahážu a už to stejně nepoužívám. My ten enchanting tak zkazili, tyjo, že mu nerozumím. Tak to mě to expení překvapilo. Teď to jde dost rychle, no jde, ale mě to nějak, nevím, netáhne. Ještě zaběhnu sem. Mě spíš teď vadí, že nevidím tu mapu. Teda šipku. Mně nechodí šipky. Na mapě, to mi vadí nejvíc. Jako ono to XP, ale vím, že s Warbandem to bude mnohem snažší, doufám. Takže z toho důvodu asi jako...
víš co. Spíš si počkám na Warband. Takže, hoši. Počkej, tady to je questový Old Trunk. Tohle je achievementový. You need an Old Trunk key to open it. In order to get the key, catch the thieving croc mouse. That is beside the chest 5 times. Enable the... Ježiš. Počkej, já musím nějakou myš tady pochytat, jo? Má být nějaká myš. To je ten Old Trunk, chápu. Vidíte tu někdo nějakou myš? A! GG. Jo, počkej, ona... Jo, jasný, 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 jasný. Zajímavě schovaný poklad. Kde jsi ty sviničko? Kde pak jsi? To je ono? Já vím, že tady někde jsi. A? Je, tuhle myš teď máme kopeta, by the way. Trojka by měla být někde dole. A představte si, nemít takhle chytré addony v této době. Dobře schovaná, tyjo. To je trojka, to je čtyřku. Ta je tady dole. Já už ji vidím na dálku. Ježišmane. To je to za mouta ten kun, to je divine, to je spell, to je abilita. To je divine steed, to je v podstatě jako nejrychlejší pohyb v dungeon, tak to můžeš castit kdekoliv. To není přímo mount. To je divine charger, v podstatě paladin to má zadarmo tady to. Jo, tak bych to nemusel hledat v setech, že jo. Hodně dlouho jsem ho používal, byl jsem na ně pušnej. To má paladin zadarmo tohleto. I jako mounta, i jako abilitu. Kde pak si ti čubičko? Počkej, neříkej, že jsi pod vodou. Kde pak si? Kde je? Že ono bude nahoře, že jo? Svině bude nahoře. To víš, že jo, vychcané. Ale upřímně tady bych ji nečekal, to je takový jakože... Ale máme, dostali jsme do inventáře Old Trunk Key. Ale jako, hele, já mám rád takovýhle jako normální... Pokud je to hezky udělaný, ale upřímně hledali byste tu myš někde tamhle. S nějakýma normálníma hintama, proč ne, ale jako tady to je takový kapinku divný. Každopádně tady to je pro achievement, protože u toho je fancy ikonka. Achievementová. Takže to vemem. Nic hezkýho upřímně. Co to, ježišmane, fuj, to je hnusný. Co tady mám dělat vůbec? Jo, já jsem tady to si odevzdat. Jinak budeme za chvilinku už končit. Takže pokud máte dotazy, poslední dotazy a teda. Zrovna jako vždy nalezou lidi, když budu končit, to je úplně nejlepší. Brigul, Snail Trainer.
Počkej, on má reputaci. Pane bože, co si zase zač? Summon and dismiss big snail slick, big slick. Ach jo. Ahoj. Jsi hezky slizký. Mám tě rád. To budou jako ride slick the true snail markers in the rest of sweat. Ježišmane. Když bych byl mladší, tak by mě tyhle questy i bavily. Teaches you hell bashful wind arrays. Is there any other way? Jak mu mám pomoct? Idlighters. Jak mu mám pomoct? Kde je ten týpek? Kde je bashful? No ani nevidím. Tady je, on se i bojí. Tak šup. Bashfula, že jo? Jo, počkej. To týpek jede. Pičo. Bashful jede. Já nevím, kolik těch tretů mám, ale... Jako to je kapinku. Takovej kapku, dalo by se říct, nenápadný cheating. Lol, jako neřekl bych, že to je nějaký... A za to dostaneme kompaniona, tak why not? Ježíš, no, to jsem si dal blbě. Předpokládám, že to tady jiný dny bude asi i pro jiný charaktery, že jo? Teda pro jiný šneky. Oh, on narazí do kamenu, bude tragédie. A už myslím, že se ani nemusím snažit, ne? Jako tohle je nějaký hrozně moc easy, abych čekal, že to bude nějak omezený. Bacha, ten nějak ho namotal, ty vole, brulí. Radši využijeme všechny možné sekundy. Protože brulí má lepší drogy, ty jo. A to snad už nedožene. Bude zítra stream? Ano, bude samozřejmě stream. Bude samozřejmě stream, bude Lies of P, ale to tě bohužel nezajímá, takže... A pak bude zase Vovko, protože bude weekly reset, snad nám padne nějaký item. A pak bude asi Dragon's Dogma. To jsem si říkal, kdy bude nějaký blbý fanoušek. Teda myslím tady jako v tom, v té hře, co napadne toho šneka mýho. Dobrou. Ještě chvilinku dobrou nebude, ale dobrou ti přeju taky. Za chvilinku bude dobrou asi. Neříkej, že to má víc kol, to by jsem se ho vycákal. OK, dobrý. Dobrý, dostaneme bashfula. Goodbye. A co jsem dostal? Dostal jsem toho muntíka? You receive bashful. Hezky. No moc hezky. Tak pojď. Jsi můj nový kamarád. Počkej, můžu mu dát i tady to? By byl dobrý easter egg. Ne, je to úplně k ničemu. Tak, co ty jsi měl za tuhletu volovinu? Tenhle je zase snail training, jo. Ježišmane, zase další reputace, ne? Hmm.
To je ono? Ne, to je někdo jiný, to je konfrontace. Já vůbec, počkej, toho mám jako... No to asi prozkoumáme jindy, tohleto. Potřebuji vypadnout tady z té lokace úplně jinam. Tady je nějaká konfrontace. Jako ve středu jenom uděláme hlavně weekly stav. Vememe si to, vememe si item a mám ho zabít asi, že jo? To je tak většinou, ne, nemusím. Tak dobrý. A tak už mu dáme po hubě. A půjdeme dodělat Zarele kavernu, koukneme se, co tady všechno je, nebo na ní s těma šnekama. Jakož to bohužel vypadá, že tady máme hromadu reputací zase nových. Což reputace jsou vždycky zajímavé. Neříkej mi, že ho musím zmlátit teď. Tak ještě jednou. Pustím i Lies of P, jenom poslouchám jako poutka se hrajou WoW. Tak děkuju za skupky a za watch time. To se vždycky hodní. A za ten lajčik taky, že jo. Loot, co to je? Underlight. Z toho padá nějaký loot. Nějak vylepšili tady ty addony, že teď mi to ukazuje dodatečný looty. Jenže já jsem zabil tohle blbce, tyhle, a teď na něj musím čekat. Stylish photos taken, jo, počkej, to je to samý, ne? To je to samý, co jsme jeli s tou pandou předtím. Jo, on má tu myšku na hlavě. A tak to nesouvisí s tím questem, co jsme dělali, teda s tím treasurem, to bylo něco jiného. No, zvovka se uvidíme ale ve středu, každopádně já zkusím ještě nějaký dungeon, aby jsme měli možný dvě odměny, aby jsme měli něco víc z toho vautu. Počkej, máš ho zabitýho, ne? Tak jo, počkej. Máme si ho. Ještě tady honím normálně myš, ty vole. Agro followed. To je ono, ne? Jo. Počkej, takže myšku má vrátit, takže by to mělo být GG, ne? Ještě se vykecaj, mě sere, že to nejdubovaný, mě to nebaví číst, a prý to rychlý, za druhý mě prostě nebaví číst no-name NPC, nějaký text, jakože našel svůj myš, ty vole. No, 1000 reputací, tak to se zase vyplatilo aspoň. Renown 9, ale dobrý, jako polevili jsme dneska dvě reputace tady, jakoby s těma skrtkama. Jako doděláme Zaraleky, budeme s nějak dodělávat treasury, ale jako, že jo. Mě zajímá, mám, tak je to jenom to foto, kde je to foto staken? Zajímá, jestli to sem je s tou pandou, ty já nejdu tu cestu, ale teď. Mě je škoda, že to Zarale kavern je taková, že to není druhý dobrý Mechagon, jestli mi chápete, rozumíte. Že to je takový, no. Co je zase tady ta, ty vole, tady, co to je zase za módu tady, ty vole, se tady jako fotit. Tak dělej. Jsem tady. No začni ty píčoviny. Úžasný. Musíme, jak to vypadá takhle, ne? O, stačilo. Bliká to až. Tyjo, flex emote jsem snad nikdy nepoužil, ty. Jo, počkej, to je něco do Trial of Style, ne? Shit, ne? Jsem v životě nedělal. Smellomancer has begun, bro.
Brewing his thing. Co to je za voloviny? A někdo tu něco dělá, ne? Co má s tím dělat? Throw a smelly to increase. To jako máme tamhle doházet? To je zase nějaký cooking, tyhle, to je všechno mrtvý content, bohužel. Ty víš, že se jim to fakt nepovedlo. Mechagon fakt lidi farmili hodně dlouho, ale... Ustý, udělal jsem takovýhle, udělal jsem 10% progres. No ale bohužel to nikdo nedělá, tady nikdo není. Škoda, velká škoda docela. Jako já tu nebudu házet tady nějakou blbost, ty vole, jakou dobu, ani jak dlouho to vůbec funguje. To je zároveň, že budu dělat time rifty off screen a tak dále, nebo Big Dick, který ještě je aktuální, aspoň kapku. No i zašel, děvčata, já se s váma rozloučím, příště budeme příště uděláme weekly reset, teda uděláme vault, co nás padne, a půjdeme dodělat Zarale kavernu, protože... Nebudu dělat nic jiného, prostě vault a půjdeme do Zarale kavárny. Nic jiného dělat nebudeme. Ať už je to konečně z krku a budeme dofarmovat reputace, no bohužel. Bude středa, bude reze, takže všechny reputace budou snad ready. Já už se teď s váma jdu rozloučit, protože máme tak nějak všechno snad. I tak se jako progreslo, dvoje reputace tady, nějaký reputace dostala i Jaskara, myslím, že i Centauri. A to jsou jenom main reputace, ještě toho je ale dost. Každopádně díky za zkouknutí, mějte se dobře, uvidíme se zase příště. A zatím, peace.